Dámy a pánové, dobrý den. Jsem rád, že vás je tady dneska tolik. Uděláme si na začátek takovou malou anketu. Já jsem vzděláním sociolog, takže mě nesmírně baví dělat ankety. Mě by zajímalo, kdo z vás tady je proto, že zítra se účastní té velké konference Retail Summit. Zvedněte ruce. OK, tak řekl bych, že tak možná 20%. Kdo tady je, protože chtěl být úplně na jiné akci a spletl si dveře a je tady omylem? Výborně, takže pár lidí se vždycky najde. Já se ptám na každý konferenci a vždycky 2 až 3 takový jsou. Ale oni se nakonec jako baví a užijou si to a příští rok chtějí zase. To je úplně v pohodě. To znamená, všichni ostatní, kteří zatím nezvedli ruku, tady jsou jenom a pouze kvůli té dnešní konferenci, které říkáme The Best of Czech Promotion Summit, což je pro nás nesmírnou poctou. Já bych vám chtěl v rychlosti říct genezi téhleté konference. Jejíž vlastně dneska zahajujeme jubilejní druhý ročník. My jsme tuhletu konferenci vymysleli ze 2 důvodů. První důvod je, že jsme cítili, že ta malá agentura, ta agentura, kterou mnozí z vás, kdo s námi jste dlouho, znáte, že už dávno není tak malá a že často jednotlivé její divize nevědí, na čem ty ostatní divize pracují a že třeba běží v televizi nějaká pěkná reklama a my vlastně ani nevíme, že je naše. Tak to je první důvod. Druhý důvod je, že samozřejmě cítíme, že každá firma je jenom tak dobrá, jako jsou lidé v ní, a že čím budeme zkušenější a vzdělanější, tak tím lepší práci dokážeme dělat pro naše klienty. A proto jsme vytvořili takový systém, sérii interních vzdělávacích summitů, každý první pátek v měsíci, jedno dopoledne, kde se vzájemně inspirujeme a vzděláváme. A právě jsme na tyhle ty akce občas pozvali externí hosty a oni nám říkali, ty to je skvělý, proč s tím nejdete nikam ven, proč to neděláte veřejně? Tak jsme si řekli, ale možná jo, možná to pojďme dělat veřejně. A proto vznikla tahle ta konference, která je jakýmsi výběrem, krém de la krém našich interních summitů. Nechtěli jsme vás dneska zatěžovat složitými odbornými věcmi, jako jak naplánovat PPC kampaň nebo jak nadizajnovat strategický výzkum, tak jsme si připravili, věřím, přednášky, které se budou hodit snad vám všem. Ta první přednáška, kterou vám za chviličku přijde představit můj kolega Radek Fridrich, bych tam mohl možná i kliknout ten slide, hejte. Tak, to je totiž příběh, jsem chtěl začít příběhem. Před asi 10 lety mě můj tehdejší šéf a kamarád, dnes Milan Drozen, vzal na večeři do restaurace Belleví. Velmi luxusní pražské restaurace, která dnes už bohužel neexistuje. Pro mě to bylo tehdy první setkání s tímto typem gastronomie. A Milan, protože má rád víno, tak jsme si řekli, že budeme studovat víno. A otevřeli jsme v průběhu večera lahev Barola z roku 98 a nalili jsme jí do různých skleniček, tedy různých tvarů. A já jsem si říkal, Ježiši Kriste, tak jedno víno nalitý do 2 skleniček, tak bude chutnat asi úplně stejně, ne? No a světe div se, ono chutná z každé skleničky jinak. A já nevím, jestli to víno opravdu mění svoje vlastnosti, nebo jestli je to jenom můj mozek, který mi říká, že to chutná jinak. A vlastně to je úplně jedno. Kdo jste byl na minulém ročníku tahleté akce, tak já jsem tam měl takovou malou přednášku o behaviorální ekonomii a o tom, že náš mozek není schopen smysluplně oddělit obsah od formy. Že když máte v restauraci michelinského šéfkuchaře, ale máte číšníka ve špinavý košili, máte nezametenou podlahu, před dveřma vám padají vajgly z popelníku, tak je dost možný, že vás to diskvalifikuje daleko předtím, než ten host ochutná vaše skvělé jídlo. A teď si představte, že třeba píšete e-mail obchodnímu partnerovi, je to velmi důležitá věc, a dopustíte se nějakého fópa. Například nejste si jistí, jestli ve slově standardní je t nebo d, nebo jestli ve slově alibi, jakkoliv to zní stejně, je na konci měkké nebo tvrdé i. Je to stejné fópa, jako když někomu nalijete šampaňské do skleničky na červené víno.
A právě proto jsme si připravili přednášku, já věřím, že ji nebudete považovat za školní poučování. A že Radek Friedrich, což je takový náš interní copywriterský guru, vám, řekl bych, že žertovnou formou sobě vlastní, ukáže pár tipů, jak se stát takovým mistrem etikety, protože ona je to i otázka etikety. Když víte, že si máte k hnědým botám vzít hnědý pásek, tak byste měli vědět, že ve slově bizarní se nepíše d. A Radek z vás zkusí udělat mistry etikety českého jazyka. Radku, je to tvoje. Můj klikr. Zeleným, co? Takže dobrý den, dámy a pánové. Jak Michal řekl, já jsem si pro vás připravil přednášku, která se jmenuje 7 kroků, jak se stát mistrem češtiny. Ve skutečnosti je těch kroků zhruba 19 a jsou tam nějaké další meziskoky, takže jsme vás nechtěli odradit. Pojďme rovnou na to. Jako Ladislav Špaček se, myslím, že úspěšně snaží z lidí vychovat etiketou nabité jedince, tak mým dnešním úkolem bude z vás udělat mistry češtiny, takže si myslím, že po dnešním dnu budete odcházet plní vědomostí a budete se třeba pouštět do konverzací s cizími lidmi, jenom abyste ukázali, že prostě víte něco, co on neví. Takže začneme asi zlehka. Takhle byste asi třeba na koncert Filharmonie nešli. Pokud jdete na schůzku s obchodním partnerem, víte, co si máte vzít na sebe. Takže já jsem tady od toho, abyste i v mluveném a psaném projevu se nedopouštěli nějakých zbytečných fópa a věděli prostě, co se hodí a co se nehodí. Začneme zlehka. Představte si třeba, že jste ve vězení, čekáte na nějaký rozsudek za přestupek typu parkování na okrasné zeleni nebo něco takového a v celé čekáte, zatímco soudce, který je pravděpodobně přetížený prací, sepisuje váš rozsudek a blíží se, protože je to zkrácené řízení, tak i ten rozsudek není nejdelší a narazí v rozsudku na tuhle větu. Pokud se rozhodne tu čárku napsat tady za to slovo, pravděpodobně vám tím zachrání život, protože pak vás můžou pustit na svobodu a jste svobodní. Pokud by se ovšem rozhodnul tu čárku napsat až za slůvko nelze, místo na svobodu do vás pustí zhruba 2300 voltů, jak jsem se dočetl, a vy se odeberete na věčnost. Tady k tomu slajdu teda musím říct, že kolega mi těsně před prezentací řekl, že v Čechách už se trest smrti za parkování nepraktikuje, takže se asi v tomhle případě nemusíte obávat. Nicméně čárka rozhoduje o životech i v jiných případech, a to konkrétně třeba pokud pobídnete děti k jídlu a nezapomenete na tu čárku, tak je všechno v pořádku, děti si hezky svačí, všichni jsou happy. Pokud byste ovšem tu čárku zapomněli, píše se nám tady úplně jiný příběh, protože ta věta znamená pak úplně něco jiného. Pojďme dál. Vy se s čárkou pravděpodobně setkáte spíš v dopisech, v mailech a tam mám jedno doporučení. Mezi jméno a oslovení vždycky pište čárku. Pokud je to krátké, jednoslovné, neformální oslovení, dávat ji tam nemusíte. Ale jinak, když ji tam dáte, nikdy chybu neuděláte. Takže takhle nějak to může vypadat začátek oslovení vašeho dopisu. Teď se zeptám, kdo z vás si myslí, že čas jsou peníze. Zvedněte ruku nebo nějaké jiné znamení dejte. Myslím, že minimálně polovina z vás si to myslí. A přitom přesto používáte slova, která vás o ten čas okrádají a tudíž i o peníze. Já se vás zeptám, jestli víte, co mají tato sousloví společného. Pokud to nikdo neví, tak já vám prozradím, je to takzvaný, jak my odborníci říkáme, semantický pleonasmus, což je vrstvení podobných výrazů, který mají velmi podobný
význam. Protože cereálie se dělají vždycky z obilovin, tak není nutné podotýkat, že jsou obilné. Stejně tak hospitalizovat vás můžou jen a jedině v nemocnici, nikde jinde. Takže tato informace stačí bez toho udání místa, kde ležíte. Těch výrazů je mnohem víc. My jsme to s kolegy počítali a když byste to začali vynechávat, ty zbytné výrazy, tak za rok ušetříte zhruba asi 14 minut svého času a pokud víc píšete, tak jsou to přibližně 2 až 3 stránky A4, takže se to myslím vyplatí. Tohle je jeden z příkladů. Pokud říkáte oba dva, tak ta číslovka vám za oba nemůže být jiná než 2. Oba 4 prostě neřeknete nikdy, to prostě neexistuje. Podobně zpětný feedback je už příliš zpětný, protože v tom slově feedback už se vyskytuje ta zpětná vazba přímo v tom slově, takže to je jakoby feedback na tu zpětnou vazbu, což se samozřejmě stát může, ale myslím, že to tak nemyslíte. Synagoga je, řekněme, svatostánek, který používá jenom židovská víra, takže není úplně nutné upřesňovat, pro koho tento kostel je. A pokud máte doma originál, tak je buď původní, a nebo to není originál. Takže i tohle si můžete odpustit. A nakonec jsem si nechal takovou asi u nás v marketingu a reklamě nejoblíbenější. Tenhle pronazmus používáme asi všichni a všude. Schválně, jestli tušíte, je to dárek zdarma. Tady bych chtěl říct, že pokud je to dárek, tak musí být zdarma a pokud není zdarma, tak to není dárek. Takže když budete někomu dávat dárek, tak mu nemusíte zdůrazňovat, že za něj nic nechcete. To je k této sekci asi všechno. Tady vás nechám v klidu přečíst. Je to v zásadě takový slušný dotaz na kolegy akvaristy a jako vás na začátku ta čárka ve větě vás mohla dostat z vězení, tak tady ten chybějící háček by vás do vězení mohl v dnešní době dostat. Takže pokud se rozhodnete psát s diakritikou, hlídejte si to v celé větě, protože tenhle komentář samozřejmě neměl nic společného s nějakou nenávistí. Bylo to prostě jenom zadělané akvárium a ten člověk si nevěděl rady, takže moje doporučení diakritika je potřeba hlídat si v celé větě. Mám tady teďka, to je takové docela závažné téma, největší fópa, jakého se můžete v psané formě dopustit. Dá se ho dopustit i v mluvené, ale tam to není tak znát, protože se to jako špatně vyslovuje. Tohle fópa je tak strašné, že kdyby nebyla povinná 9letá školní docházka, tak by vás po napsání třeba ve 4. třídě vyhodili ze školy a už prostě by se s vámi nechtěli bavit. Nebudu to prodlužovat, je to podmiňovací způsob a pokud byste někdy napsali v této formě, tak se vyřadíte ze společnosti slušných lingvistů asi na doživotí. Já jsem si připravil takový jednoduchý návod, jak se tomu vyhnout, protože jsou vlastně jenom dvě pravidla. Nikdy tam není jo. A vždycky je to dohromady. Takže ten výsledek je takhle. To jo tam prostě nepřidává víc, není to víc spisovní, je to prostě jenom špatně. Jo? Takže tohle prostě nepoužívejte a budete v pohodě. Teď tady mám takový filmový kvíz, já jsem si připravil, i kdyby to někdo náhodou věděl, tak jsem si připravil bonbon, ale nevěděl jsem, že ten sál bude tak velký, takže ho po vás budu muset hodit asi. Schválně, jestli víte, kdo řekl tuhle tu hlášku ve filmu. Slyšel jsem medvídek půl, to myslím, ten měl radši Krištůvka Robina. Ještě někdo říkal něco? Forrest Gump. Teď si nejsem jistý, jestli po vás mohu hodit bonbon, jestli to nebude. Takže děkuji. Byl to Forrest Gump a možná jste si všimli, že s tím vyjádřením toho přátelství to trochu přehnal. Největší kamarád je taková jako přehnaná, myslel to dobře samozřejmě, ale my si teďka ukážeme, že vy možná, aniž byste to ušili, děláte podobné chyby. Já se vás zeptám, jaká věc už nemůže být lepší, než je, jestli by někdo tušil. Je to jedno slovo, které už nemůžete nějak vylepšit.
A slyším dobře, to slovo se jmenuje ideální a to je prostě nejvyšší stupeň, který ho můžete dosáhnout. Takže pokud ve větě občas používáte ideálnější by bylo jet tam ve středu, nebo nejideálnější by tam bylo nejet vůbec, tak jste se dostali jakoby mimo výseč češtiny, která jakoby nabízí ty formy, to už je jako mimo, jo. Ten ideál je prostě vrchol toho, co můžete dosáhnout. A podobně, jak někdo zmiňoval, těch slov je víc, pokud je něco dokonalé, tak už to prostě zdokonalit nejde. To asi dává vám to smysl, předpokládám. Takže můžeme od optimalizace slovníku pokročit k takové důležité sekci, kde bych vám chtěl říct, že ne vždycky poděkování může znamenat, že jste jako slušně vychovaný člověk. Někdy se díky ve větě vysloveně nehodí. A konkrétně se jedná o příklad, který jsem si tady připravil na obrázku. Díky tsunami přišlo o střechu nad hlavou 200 000 lidí. To slovo díky je tam, řekněme, nevhodně použité. Stejně tak díky požáru mu schořel nový vůz. Ten člověk si bude myslet asi, že jste mu to přáli, takže v tomto případě doporučuji slovo kvůli a díky si nechte na nějaká, řekněme, pozitivní sdělení typu díky píli jsem si pořídil chatu ve Špindlu nebo prostě něco, co se dá nazvat pozitivně. Jediné, kde je to sporné, je situace třeba díky zácpě jsem nestihnul letadlo, když to letadlo pak spadne. Tak pro vás samozřejmě je to pozitivní, nikoli pro ty lidi, kteří to stihli, takže tam je to na vás, jestli to použijete nebo ne. Takže díky kvůli si zapamatujte hezký, špatný a budete v pohodě. Zeptám se, má někdo z vás firemní vozidla s polepem, nebo pokud si necháváte svoje auta polepit, doporučuji provést takový vizuální test, než to uděláte, protože tady jsem si připravil takový případ, když přivezete třeba na vesnici kamion plný knih, shromáží se lidi, těší se na nové romány, příběhy a vy přijdete a začnete vydávat ty knihy a najednou se ta fronta rozptýlí, zmizí a nikdo už o vaše zboží nemá zájem, takže dávejte si pozor, jak ta auta polepíte. V češtině existuje víc takových slov. Tuhle tabuli necháme asi zavřenou, jistě všichni vidíte, co by se žáci druhé třídy mohli na tabuli dočíst, takže to můžeme asi nechat stranou. Tahle část je pro ty, kteří si myslí, že už češtinu prostě můžou hodit za hlavu a cítí se, že jsou na tom opravdu špatně, tak tady jsem si připravil takovou sekci, kde vám chci dokázat, že i lidé, kteří jsou placeni za to, aby psali a měli by tu češtinu asi ovládat, tak ne vždycky jako zvolí úplně správná slova a v lepším případě je to nechtěný humor. Tady si nejsem jistý, jak policie dopadla s vyšetřováním, ale myslím, že přišli na to, že to tunel opravdu je, takže asi bylo vlastně všechno v pořádku. Jsou ale i horší. Tenhle titulek, když jsem četl, tak jsem si představoval natáčení seriálu Živý mrtví, pokud se teda sešli všichni ti spolužáci, včetně těch, který pan profesor zmiňuje. Takže i tohle mi přijde, že někdo nad tím nepřemýšlel úplně do detailu. Co se týká hasičů, víme, že musí být jako drsní, protože se setkávají s poměrně závažnými situacemi, ale netušil jsem, že až takováhle situace se může v jejich službě nastat. Nicméně tady úplně nevím, to asi není úplně překlep, to se prostě stalo, tam nevím, jestli je to asi... Možná je to katolická církev, nejsem si úplně jistý, ale hledal jsem něco pozitivního, co by na tom příběhu mistra Jana bylo, co by se dalo a napadlo mě jenom, že se nemusel vláčet zpátky do Prahy z té kostnice, protože ty cesty tenkrát nebyly úplně pohodlné, jako jsou dneska, ale nic jiného mě bohužel nenapadlo. A na závěr jsem si nechal asi svůj nejoblíbenější titulek v novinách, že zatímco hasiči musí být drsní, tak městští policisté
jsou se svojí službou na tom ještě hůř, ale za to řekněme všechna čest, že to zvládli takhle, rychle, takže tím přejdeme asi od novinářů, k překladatelům filmů. V dnešní době automatických překladačů a internetu, Google, je to asi jednoduché zjistit, co ti lidé říkají, ale v dřevních dobách, kdy se překládalo třeba z odposlechu, tak si pamatuju, že etalonem špatného překladu je film Skála, kde v zásadě 3/4 filmu čekáme, kdy dorazí generál Etorny, který má všechno rozhodnout, a až v titulcích zjistíme, že generál Etorny je státní návladník, který se tam mihnul samozřejmě, ale s armádou nemá vůbec nic společného, takže to je jeden jako z kvalitních překladů. A pokud jste ten film viděli s dabingem, tak na rozkaz generála, kterého hraje Ed Harris, se voják ozve oko za oko, pane, což v tom filmu nedává úplně smysl, a v originále je ISL, což samozřejmě znamená rozkaz provedu, pane, takže to dává smysl trochu větší. O Skále bychom mohli mít samostatnou přednášku, ale častně tlačí, takže postupme. Až špička. Muselo tě to stát hodně námahy a míčů, aby si sem přišel. Vím, že máš přehled o všem, co se děje na ulici. Slyšel jsi o dětském centru? Pokud jste to přeslechli, tak tam zazněla hláška, muselo tě to stát hodně námahy a míčů. Nevím, kde se nám vzala ta námaha, protože v originále zazní you got a lot of balls, což znamená samozřejmě několik míče nebo melouny nebo miliony, ale ten překlad měl být že měl opravdu velkou odvahu přijít do toho gangsterského centra. Denzel Washington, budoucí držitel Oscara, tam nepřišel se síťovkou plnou basketbalových míčů, nic takového. Byl prostě jenom odvážný, protože tam hrál policistu, takže kdyby někdo ten film chtěl vidět, jmenuje se to Ricochet a je z roku 91, je stále k dispozici někde na internetu. Když jsem hledal špatné překlady, myslel jsem si, že nic nepřekoná nevhodný překlad této komedie, která se jmenuje Další podělaný pátek, jestli se nepletu, a rozhovor těchto dvou chlapíků, kteří jdou vedle sebe po ulici, zní, jak je nahoře zima. Nedává to absolutní smysl vůbec ničem, v originále totiž zní WhatsApp, což jak většina asi ví, je, jak je pohoda. Myslel jsem si, že už to nedokáže nic překonat, ale nakonec tenhle film získal stříbrnou příčku v mém hodnocení, protože film, kde probíhá rozhovor dvou starších gentlemanů, v češtině probíhá zhruba takto. Což překvapí po všech směrech, protože ten film byl o něčem úplně jiném. A v originále je, jak se máš, všechno v pohodě. Takže, jak vidíte, i lidé, kteří jsou placeni za to, aby češtinu nějak vládli, tak mají své mouchy. A já jsem si nakonec připravil, jsem si dovolil pro vás připravit, pokud byste chtěli motivovat svoje pracovníky třeba na pracovišti a zároveň tam udržet klid, tak můžete vyvěsit takovouhle tabulku tam. A jako jsme začínali čárkou, tak s ní i skončíme. Pokud tu čárku posunete sem, tak bude na pracovišti pořád klid, ale ta motivace se poněkud vytratí. Takže to je za mě asi dneska všechno. Děkuju vám za pozornost. A nashledanou. Mám ještě minutu 30, ne, tak pardon. Tak dotazy. Jestli máte někdo nějaké dotazy, ano, pardon. Ne. Tak mám minutu 30 já.
Ohledně dotazů, to je možná dobrý téma. My nedáváme prostor pro dotazy, že bychom se báli je zodpovídat, ale spíš na to nemáme čas. Takže kdokoliv byste cokoliv měli k řečníkům předchozím či budoucím, vyhledejte je na našem stánku, kde pak bude probíhat nějaký drink a tam oni vám zodpoví často i to, co by sami nechtěli zodpovědět, takže soustředujte své dotazy tam. Děkuji Ráďovi za jeho přednášku. Možná by bylo nejideálnější, kdybychom kvůli Radkovi přednášce byli všichni více dobří v češtině, protože kreativní jsme dost, ohledně psaní čárek a všech možných variací slov. Často říkáme o někom, že je kreativní, často tím vlastně ani nemyslíme, že by byl kreativec, že by se živil jako reklamou. Napadá mě, může být kreativní třeba... Pracuje někdo z vás jako v účetnictví? Zvedněte ruce. Jedna. Tak máme tady jednoho člověka, který pracuje v účetnictví. Ty taky pracuješ v účetnictví? Já bych to dopil. Může být účetnictví, tam na kolegyně vlastně, může být účetní kreativní? Může, kolegyně potvrzuje. Víte, mimochodem, víte, jak se pozná dobrý účetní? Když se ho zeptáte, kolik je jedna a jedna, on tak bez váhání řekne, že dvě. A víte, jak se pozná kreativní účetní? Že když se ho zeptáte, kolik je jedna a jedna, tak vám řekne, no a kolik potřebuješ, aby to bylo? A kolegyně jistě potvrdí, že takový účetní vyžaduje obrovskou dávku kreativity. V další přednášce, kterou vám přinese přednést Petr Vlasák, což je vlastně bývalý kreativní ředitel agentury Comtech a současný kreativní ředitel Czech Promotionu, velký frajer a srdcař. Ukáže vám metodu, kterou on to ze skromnosti neříká, ale kterou pomáhal vytvářet a vymyslet. A ta metoda vám ukáže, že v našem mozku jsou možná dvě hemisféry, ale že vlastně obě jsou kreativní, že to je vlastně jedna a jedna. A možná zjistíte, ať jste to netušili dodnes, že máte plnou firmu kreativců. Petře, je to tvoje. Děkuju. Představuji největší klikr na světě. Tak, teď se vás zeptám, přátelé, navážu na Michala. Podívám se na vás. Kdo z vás se cítí kreativní? Jako kreativec, jestli byste zvedli ruce a já se malinko podívám. Fakt jenom, kdo se cítí kreativní. Jo? Děkuju. A teď, kdo se cítí lépe na té levé hemisféře, to znamená, kdo se cítí jako pragmaticky uvažující třídící člověk, jdoucí k cíli. Tak, a teď nám to nějak nevychází, jo, protože se tady objevila jakoby třetí hemisféra mozku, ta pravá, kde se zvedlo asi, já nevím, 20% lidí, to jsou ty kreativní lidi, 20% na levé straně se zvedlo, to jsou ty pragmatičtější a teďka tady máme ještě 60% jakoby nebinárních postav a to si potom asi vysvětlíme jako v zákulisí, protože to jsem nečekal. Tak, teďka zpátky k biznesu. Co se děje? Nebudu se vás ptát, protože je vás hodně, ale v podstatě je to jakoby bojová vřava. Vy ten seriál určitě znáte, jsou tady bestie, které jsou postavené proti sobě. Těmi bestiemi je racionální levá a emocionální kreativní pravá hemisféra. A ty spolu vedou strašně krutý boj. Ta vřava jako není slyšet, ale je potom vidět. Tady jeden příklad. Bohužel se nám děje takový nešvar v současné době, že pravý mozek prohrává. Ukážeme si to tady. A není to jako úplně vidět. Jo? Tenhle ten obrázek vám říká, že to, že pravý mozek prohrává ten kreativní nad tím pragmatickým levým, není úplně zřetelný. Jo? Jestli Thor a Loki, těžko říct, kdo zrovna prohrává.
ale v komunikaci vám ukážu, jak ta prohra vypadá. Někdy je výraznější, to znamená, nalevo máte vlastně práci, jo, z vaší strany taky, než jsme na zrcadle. Nalevo máte práci pragmatického třídícího mozku, který vytvořil reklamu na pivo. Chtěl o tom pivu něco říct, něco zásadního. A udělal to takhle. Udělal to čísly, udělal to obrázkem toho piva. Ten pravý mozek napravo chtěl o jiném pivu říct taky něco výrazného. Například, že je hořký a že je silný, ale udělal to jiným způsobem. Podíval se na vlastně komunikaci toho piva tak, že tohleto pivo potřebujete zrovna, když jste svoji holku objevili na Tinderu. Teď vám ukážu, jak levý mozek tvoří třeba televizní spot. Tohle je hodně drahý televizní spot, který jsem objevil na letošním Superbowlu na přelomu ledna a února a stalo to fakt hodně peněz a je tam tahle ta reklama. Takže zajímavý insight o psím žádle, který říká, že s lepším žádlem vydrží vás SpaceX s váma žít další dobu. Pojďme na další. Snadno přehlédnout, ale tady vidíte, že pravý mozek vytvořil něco, co vás neustále překvapuje. Ten děj se vyvíjí hodně dopředu a dějí se tam nečekaný situace. A než dojdete k tomu, že vlastně ten box je z Amazonu, tak vlastně vás ten příběh furt jakoby překvapuje až do úplného konce. To je práce pravýho mozku. Koukat se na věci jinak a způsobit to, že takovouhle práci si my jako zákazníci víc zapamatujeme. Tak. A teď tady máme ten clash a to není o tom, že když vidím vás tady v sále, tak samozřejmě vaše IQ je tady tak vysoko pohromadě, že byste mohli pohánět jedinou elektránu. O tom to vůbec není. Jo? Bavíme se teďka o přístupu vlastně těch dvou hemisfér. Jak z toho ven?
A já říkám, že můžeme z toho jít ven tak, že ty dvě hemisféry nepostavíme proti sobě, aby bojovali, ale úplně je oddělíme. Rozejdou se na chvíli, aby se na konci setkali v epickém finále. A to vám teďka ukážu na nový kreativní metodě, která se jmenuje na počest mýho kolegy, který poprvé použil tuletová metoda dvou mozků. Má tady premiéru. Jak to funguje? My všichni děláme v komunikačním biznise. Vy klienti, vy z médií, vy kreativci, jste zvyklí pracovat s kreativním briefem. Ten kreativní brief je bezvadná věc, ale je to taky velký strašák, protože co se po nás všech chce? Po nás všech chce, aby jsme našli ten obrovský nápad. Ukaž mi Mickey Mouse, překvapně prostě, zítra přines něco skvělého. To slýcháme jak klienti od svých bosů, tak kreativci, je to prostě všude. Všude je to o něčem velkým a o velkých očekáváních. Ale na to někdo žádný univerzální postup ještě nevymyslel. A vy to zažíváte denodenně, ten strach z toho prázdného papíru. Tak začnete tím briefem procházet, ponoří se do insightu, do hlavního sdělení. Možná zjistíte, že to hlavní sdělení tam tak úplně jako nečouhá z toho, jo. Tak jdete dál, až skončíte tak, že vás nic velkého nenapadlo. A co je problém? No a já pro vás mám jednoduchý návod na to, že když se tady zaseknete a nemůžete dál, a druhý den se vám ani do té práce nechce, protože vlastně ztrácíte jakoby víru v sami sebe, tak můžete použít oddělení dvou stran mozku. To znamená, jednoho rána se probudíte, vezmete si motorovou pilu a ty dvě hemisféry si na chvilku odříznete. Bzink. A odříznete si je na levou racionální stranu, pravou emocionální. V té práci, jak budete ty hemisféry používat, jim budete mít tak dvojčata, dáte jim oběma stejný prostor na práci, stejný čas a jedete. Vlevo jste logický, vpravo jste náhodný. Vlevo jste koncentrovaný, vpravo jste all over the place. Vlevo jste racionální a vpravo budete co nejkreativnější. Vlevo přímočaří, vpravo inspirovaní. A teď? Zase to spájíte všechno dohromady. A velmi pravděpodobně budete překvapený, že z těch antagonních stran se stane začátek nádherného přátelství, který budete chtít zažít. Tak, jestli si myslíte, že jste tady na zábavě, tak to nejste, prostě jste tady teďka na práci, takže vás malinko něco naučím. Podíváme se na trocha teorie, jak se to v praxi dělá, tohle, co jsem vám jednoduše vysvětlil. To znamená, že vezmete odřízlou levou stranu svýho mozku a začnete s racionálním shromažďováním informací o zadání, o lidech, o jobu, kterých se to týká. Máte před sebou nějaký zadání, to je jedno, jaký je, jo? Poznatky z jejich života. Proč mi jedíte v odpadkový koši, jako to dělají paparazzi? Zamyslíte se nad veškerým pozadím událostí, co se děje okolo. Rozlínete se na země kouli ze zhora. Prostudujete si produkt, to se málo dělá. Dělá se reklamy na produkty, které vlastně ani se jich nedotkneme, neprojedeme se v nich, neskusíme si je. Podíváte se na cílovku, ptáte se lidí, jste za trošku peďák, jako v supermarketu třeba, že, když děláte nějaký dětský produkt. Podíváte se na konkurenci, šmejdíte všude okolo, prostě přirozeně logické věci. Cítíte vy levostraňáci, nevím, jestli nás posloucháte 60% nebinárních, že prostě jsou to logické věci. A na pravé straně jedete úplně jinak. Jo? Představte si, ta pravá hemisféra je odřízla, existuje, není napojená. Hledáte inspiraci, koukáte se na kreativní videa, obrázky, texty, které máte rádi. Citáty jsou dobrý, design,
který by mohl zaujmout tu cílovku. Hledáte všude reklamy, filmy, nápady, které vás v téhle oblasti napadají. Hledáte na Pinterestu, na Behance, na Vimeo, Ads of the World, Shots. Samozřejmě teď už hledáte na Midjourney a tak dále. Je to v pohodě. Všechno to jsou dobrý pomocníci. Jo? A používáte klíčové slova, když máte to zadání, tak si tam jakoby nacházíte ty klíčové slova, který jakoby nějak souvisí s tím tématem. Teď musíte udělat druhý krok. A druhý krok spočívá v tom, že všechno to, co jste shromáždili, ty racionální data, fakta, musíte vydestilovat. Musíte se podívat hlouběji, zjistit, co chcete říct, musíte najít jako přímočarej způsob, jak říct to, co chcete, a ty pozbírané insighty nějakým způsobem vytřídit. A vůbec nemusíte být zase kreativní, je to fakt pohodová činnost, je to jenom o data diggingu. A vpravo vlastně destilujete taky. To znamená, máte hromadu inspirace na stole nebo v nějaký složce, co jste si jakoby poskládali z videí, z citátů. A teď to musíte zúžit na věci, které se hodí. Prostě to přehazujete, ty obrázky, ty složky. Jo? Je to velmi kreativní práce. Podíváte se, co by se líbilo cílovce. A jde o podobnost sdělení, o tom, jako jestli si to padne pocitově. Jo? Nejde vůbec o tu kategorii, na kterou děláte to sdělení. Jestli děláte na pivo, tak ale můžete se bavit o kytkách v té inspiraci, jestli mi rozumíte. A dáváte na instinkt, jenom instinkt, prostě jenom zvíře je teďka ve vás, jo? Tak a teďka to zase dáte dohromady. Připájíte, prostě přilepíte a vezmete ty dvě strany a podíváte se, co vám z toho vyšlo. Pozor tady, důležitá věc, může vyjít úplnej bullshit, může to nedopadnout, jo, ale to dopadne příště, anebo může vyjít fakt něco geniálního. To, na co jsme se ptali na začátku, že to bude fakt velký. A jedete. Máte vlevo, jste našli insight. Vpravo máte nějakou exekuci obrázkovou. Teď to dáte k tomu. Jo? Najdete k tomu nějaký třeba design. Nebo máte i citát, který jste našli vpravo. A k tomu máte nějaký insight, který jste našli vlevo. Dáte dohromady nějaký insight s nějakým citátem, boom, a máte něco zajímavého. Nebo jste našli nějakou větu a ty přepíšete kreativnějším způsobem. A když už máte tu větu, tak použijete nějaký další obrázek a najednou vám ta výborná věta a ten výborný obrázek hodí nějaký úplně jiný příběh. Vím, že to je těžký, teď se vám zavařily hlavy, ale vysvětlíme si tu teorii na praktickém příkladu. Tady vám to všechno doklapne. Jo? Budvar Dark. Bezva pivo. Kdo pil Budvar Dark? Tmavej budějovický Budvar. Pil tady vůbec někdy někdo? 1, 2, 3, 4. Málo. Špatně. Tak. A jedeme to samý. A teď už vám budu říkat, jak vlastně na to kolegové přicházeli. Jo? Takže jedeme. Levá strana. Kdo se tady hlásil? Jsem nalevo. A jedu data. Každý druhý tmavý pivo mluví o chuti ingrediencích. To jsme zjistili, že jo, to je ten levej destilující k cíli jdoucí mozek. Budvar tmavý je o něco sladší a sirupovější než normální tmavý piva. Zjistili jsme, že chlapi vlastně často ještě to tmavý pivo neochutnali. Ale když ho ochutnají, tak i chlapům i ženským chutná. A taky jsme zjistili rešerší reklam, že vlastně reklamy na pivo jsou u nás po hříchu. My Češi máme často jakoby vlastně obyčejný reklamy na pivo, který mluví o přísadách a o spokojených chlapcích v hospodě. Tada, dáme si prostě jedno. Jo? Tak jdeme doprava. A co se nám děje v pravém mozku? Tam jedeme tu inspirativní část, kreativní. Takže si řekneme, jasně, tmavý pivo si leší od světlejch piv. Je to vůbec pivo? Jako zaslouží se, aby jsme tomu říkali pivo? Nebo je to vlastně něco jiného? A důležitá věc, když se na něj podíváte, tak zjistíte, že to vůbec není veselý pivo. A není ani veselý, ani pozitivní. Ale zase takovýhle pivo, takový jako potemnělý, má fakt černý smysl pro humor. A to máme rádi. A v tom jsme tak trošku z Londýna, že jo? Černý humor. A taky ho milou černý kočky. Proč ho milou černý kočky? Možná přesně nejsou vidět. Takže úplná pičovina. Prostě nějaký jakoby úlety si vymyslíte, protože tady jedete instinkt. Tady jste ty zvířata a nesmíte se toho zvířete bát, přestože jste nebinární nebo levostranný, jo?
A hodí se samozřejmě ke všemu spálenému. Ke všemu, co se nepovede, se hodí prostě tmavý budvar. Třeba k připáleným kuřeti. Tak a teďka destilujete, bum, tohle jste si odvedli, tuhle práci a jedete prostě třeba další den, až vyspíte se na to, míň levý. A tam víte, že všechny reklamy na pivo jsou si podobný. Zajímalo vás i to, že mluví o přísadách nebo o šťastných lidech v hospodě. Tak, to není nic moc. A teďka logicky si říkáte, no jasně, a v tomhletom světě komunikačním, když udělám jakýkoliv opak, tak vyniknu. A já z toho udělám prostě životní styl. Já z toho udělám příležitost k tomu pití, jo? K tomu, o čem se vlastně vůbec nemluví v té komunikaci. No a napravo pravá parta, co na to, co vydestilovala. No tak se jí líbilo, že to není veselý ani pozitivní pivo. To zní hodně sexy. Nabíjí to, inspiruje to. Má černý smysl pro humor. Bezva. Je to pivo, pozor, pro temný dny vlastně, jo? Jako to není jak světlý pivo. To je fakt tohleto černý, jo? No a teď zase vlastně, bum, levou stranu beru, pravou stranu beru, dávám to do prostředka a mixuju to. A čekám, jestli z toho vyjde něco strašného, anebo jestli z toho vyjde velký nápad. A řekl jsem si, všechno je veselý, určený pro dobrou náladu mužů. Tmavý budvar bude jediný pivo pro temnější dny nás chlapů. Dny, kdy se nám vůbec nedaří, což není dnešek samozřejmě. A takových případů je v životě nás chlapů a vás holek si myslím taky jako třeba půlka, jo? Možná víc. No a v tuhletu chvíli vlastně ta půlka dnů, kdy máte temnou nebo aspoň trochu šedou náladu, je prostě, vy na ní máte to pivo, jo, konečně. Takhle vypadaly práce těch paret, té levý party, která dělala Ratio, destilovala, šla k cíli a té pravý party, která byla všude kolem, byla inspirovaná, bláznivá. Vidíte, že se to strašně liší, jo? Ale sami vidíte, kdybyste si sahli na ty obrázky a teď tady si s tím začali hrát, tak jak vás to bude vlastně bavit, jo? Takže už není vlastně čeho se bát, vlastně si jenom hrajete na obou stranách svým způsobem. No a ještě vyšla nějaká vizuální inspirace, tak si pustíme, co jsme vyhledali třeba na Vimeo, jo, na to téma. Look at you. You're a dreamer. The dreaming's all you ever do. You're doing a job you don't get. You got talent no one's ever seen. I wish I could help you. I'm the only counsel you need. I want to tell you how this amazing story ends. How one day you'll rise up, defy the odds, silence the doubters. But I can't tell you. Those reports filed by noon, not 12:03. No. Because I am you. 5 years from now. It may not seem like it, but we're about to achieve everything we ever dreamed of. I just wish you were here to see it. But you will be. A to bylo video zprava, že jo? Řekli jsme si, že tam jedeme po instinktu, tam jedeme pocitově, nejedeme po té kategorii, nejedeme jenom v pivech. A důležitý je, že teď jste všichni ty tři party kreativní a vůbec to jako nebolelo, bavilo nás to, jenom jsme našli nějaký systém na to, jak k té práci přistupovat. A co jste vytvořili? Vytvořili jste tohle. Hey, you there in the dark. Listen, I'm not gonna tell you to cheer up, to put a smile on that face, be positive, happy. No, because it's okay to be sad. When someone keys your car, or when you find that first grey hair, or when your favourite team loses. It's okay if you're not in the mood for jokes after a lover's tiff, or after your boss dumps on you so he can leave early for the weekend. Life has those days, days when you're just not in the mood. But if you do decide to have one, we have a beer that fits that dark mood. Budweiser Budvar Dark. Když není vůbec žádný důvod slavit.
tady vidíte, že vlastně to vám to všechno leželo před očima, leželo to na zemi, stačilo to zvednout. Důležitý je v té poslední fázi to nabombit, naleknout se toho, a to se týká jak biznisové řešení, tak řešení jako mediálních, tak řešení kreativních, jakýchkoliv. Prostě tam není žádný rozdíl. Úkol je jenom jeden, prostě komunikace je jenom jedna. A aby to ještě pomohlo, tak jenom takové jako tipy, jo. Až příště dostanete nějaký zadání, dejte si levou a pravou zasedačku. Hoďte si prostě 3-4 lidi do levý zasedačky a dělejte jenom levý mozek, a 3-4 lidi do pravý zasedačky, dělejte jenom pravý mozek. To dělejte dopoledne, dejte si oběd, potom se sejděte v obě party 6-8 lidí, vyměňte si ty šíty dohromady a vymyslete to a máte to hotový, jo. A prostě budete bozy. Pozor, dočtete se na netu nebo zítra po mý přednášce, že to je jenom bullshit marketáku, že Vlasák prostě jenom chtěl mít téma, o kterém chce mluvit, a vůbec to není pravda, a dávno už to Britannica vyvrátila. Taky možná zítra najdete v novinách, že neurovědci už to 10 let popírají a že to ten způsob přemýšlení levý a pravý hemisféry už dávno jako neplatí, prostě to jako je old school, ale je to úplně prostě jedno, jo? Protože jestli je to fabulace a jestli se o tom budeme přijít, to je jedna věc, ale druhá věc, že jsem vám ukázal, jak se to dá krásně používat. Takže jenom poslouchejte instinkt, kašlete na všechno, naučte se jezdit dopředu pravou nebo levou. Díky. Nevím jak vy, já jsem dostal trošku chuť na černý pivo. Kdybych za poslední 3 měsíce si udělal čárku pokaždý, když slyším slovo Midjourney, a pokaždý, když slyším slovo ChatGPT, tak bych si udělal čárku křížem, tak bychom mohli hrát lodě celý víkend. Já jsem chtěl před Honzou a Milanovou přednáškou říct něco málo o trendech. Zkuste mi říct nějaký trend z poslední doby. Zakřičte nám nějaký trend, nějaký slovo módní, s kterým jste se setkali. Pardon? Flat white. Ano, flat white, výborně. Co ještě? Co ještě? Co říkají lidi? AI. AI. Ještě něco, ještě jedno. Peggy pants. Peggy pants. Peggy pants. Co jsou Peggy pants? Velký džíny, aha, jasně. Jo, tak na tohle to všechno se připravte. To nás čeká v následujících měsících a letech. Já jsem samozřejmě si všimnul, že se jako nosí zase trošku jiný džíny. Nevěděl jsem, že to jsou tyhle ty. Já tomu říkám zvonáče, ale je mi jasný, že se dopouštím určitě nějakého foaje. Já jsem se díval na nějaký trendy, které mě napadly, že kolem mě tak jako zaznívají, anebo třeba zaznívaly, a mě zajímalo, jestli ještě pořád co nebo nejsou. Tak jsem se díval úplně jednoduše, kdo znáte, tak Google Trends, věc, která je zdarma, tam si můžete naklikat jakýkoliv slovo, který lidi vyhledávají na internetu, v Česku nebo v Azerbajdžánu nebo celosvětově. Google sbírá tyhle ty data od roku 2004. A já jsem se tam zadal třeba slovo mindfulness, který vlastně úplně přesně nevím, co znamená, ale hodně jsem ho slýchal. Říkal jsem si, hele, to je nějaký trend. Tak skutečně ano, je to trend zhruba někde od roku 2015. Zdá se, že už slábne, jo, ale necháme se překvapit, podíváme se na to příští rok. Pak jsem se díval keto dieta. Jo, to strašně frčelo, ta keto dieta, prosím vás, to už mizí. Jo, kdo teďka máte keto dietu, tak už jste úplně mimo, tak radši to nikde neříkejte, koukněte, co teďka jsou za nový trendy v dietě. Rouška, jo, tak to je jasný, ta prostě vystřelila v covidu, byly tady teorie, jak budeme nosit módní roušky, designové roušky, krajkové roušky, ne, nenosíme nic. Queen. Když zadáte do Google vyhledávací dotaz Queen celosvětově, tak tam jsou 2 poměrně jasný píky. Jeden z těch píků, to je, když se natočil o Queenech ten film, a druhý pík je, když odešla královna. Jak vidíte, ten film jako bavil lidi víc. Bohužel. Tantrický sex. Jo, to mám pocit, že o tom už se moc nemluví, ne? Ale určitě to byl trend. Tak
takhle zklamu vás, je to trend, který odchází, bohužel, lidi to už nevyhledávají, teda jako nevyhledávají to na Google. A já jsem se tady jako zastavil u toho, tam, jestli můžete tam vygooglovat, kde ty lidi to hledají nejvíc. Takže prosím vás, kdo by měl zájem o tantrický sex, tak doporučuji Jižní Ameriku, tam to pořád frčí. Pak jsem se díval, protože měl jsem pocit, že dřív, třeba před 15-20 lety, byl nepřítelem tuk. Jo, prostě byly nízkotučné věci, tuk je špatně, tuk je zlo, budeš jíst tuk a umřeš. Tak tuk už taky slábne, tuk už není takovým nepřítelem, jakým byl. Jinak já nemám bonbony, teda, ale já si potom učím od Radka dotaz za bonbon. Dokázali byste mi říct, co jsou ty zuby? Ano, je to leden, alebo január. Prostě hubne se v lednu. Jo, jinak moc ne. Zajímavý je low carb. To je obdoba téhož, která naopak vystřídala low fat. Byť už taky teda slábne, tak low carb už taky asi neřešte, ale má podobné zuby. Ano, opět je to leden. Říkal mi Honza Coufal nedávno, že viděl reklamu, tam bylo napsáno, že bylo to na nějaký fitko asi a bylo tam napsáno, že tělo na zimu, tělo na léto se vyrábí v zimě. Jo, tak to je blbost, že jo, tělo na léto se vyrábí v hlavě a vyrábí se prostě celý život. Ono s těma trendama už ani ten hipster. Jo, nás jako nebaví, hipstři tady byli a oni tady pořád jsou, ale už to není trend. Ty trendy přicházejí, odcházejí. Když přicházejí, je to něco novýho, je to něco, co budí emoce. Všichni o tom mluví, všichni to potřebují, všichni v tom vidějí svoji novou naději. Ať už to jsou flat white, tady tyhle ty penny, pedy, jeans, nebo co, zvonáče. Já tomu můžu říkat zvonáče? Zvonáče nebo Apple Watch. A ono to postupně jako se vybíjí, jo? Ta emoce, která tam je, tak tím, že se o tom pořád mluví, tak ta emoce slábne a baví nás to míň a míň a míň, až už nás nebaví vlastně si o tom povídat. Psychologové tenhle ten jev nazývají procesem habituace, jo, že my si na to zkrátka zvykneme a už to není trend. S těma trendama, ono tam nejde o to, že ty věci nejsou špatný, ani zvonáči, ani Apple Watch, ani Midjourney, to jsou všechno fajn věci. Problém je v tom, že my neustále čekáme na nějakou novou naději, že ta další věc bude to, co konečně mě přinutí běhat. Jo, myslel jsem si, že to budou Apple Watch, nebyly to Apple Watch, pořád neběhám, tak teďka čekám na ty boty s tím čipem, který se mi spojí s těma hodinkama a konečně teda pak začnu běhat. Jo, keto dieta, neklaplo to, počkám, ono zase něco bude. Jediná výhoda toho střídání trendu je v tom, že si vy si uvědomíte, že jste součástí trendu a že ty trendy v podstatě, že se v nich střídají období očekávání a období zklamání. A uvědomíte si, že ty dlouhodobé věci, ty hodnotné věci těm trendům moc nepodléhají. Já jsem se snažil najít nějaké věci, které podle mě nepodléhají trendům, tak jsem si tam zadal slovo sex. Tak sex, buďte v pohodě, sex jako vyhledávají lidi pořád. Když si dáte, tam se to dá nastavit i jako denní vyhledávání, jako ve kterých hodinách třeba, jo, tak v tom si můžete hrát. A sex, prosím vás, a pak ještě teda pivo. Pivo taky drží, to je prostě, to jsou jako důležitý konstantní věci, které se příliš nemění. Já jsem si vzpomněl u tohohle toho, když jsem vlastně si připravoval tu prezentaci, na takový příběh, respektive vtip, jak přistěhuje se americký trávníkář do Londýna, tam kouká přes plot po půl roce na ten sousedův trávník a říká mu: "Ty Henry, řekni mi, jak to, že tvůj trávník je tak perfektně zelený, je krásný? Jak to, že můj trávník není taky tak great?" A mu říká: "Víš, Bile, musíš ho pravidelně kropit a třikrát týdně ho sekat." A on říká: "Ale Henry, já ho sekám třikrát týdně a kropím ho stejně jako ty." A on mu říká: "No ale 300 let. A tam je ta velká myšlenka. Úspěch nespočívá v žádném dalším trendu, na který čekáme. Spočívá v tom, že děláme věci správně, správné věci správně po dostatečně dlouhou dobu. A jestliže jsou v marketingu nějaké
správné věci, základní věci, které je potřeba dělat dlouhodobě, po dostatečně dlouhou dobu, tak je to 4P, anebo 5P, nebo 7P, to je úplně jedno. A já jsem se tímhletím dlouhým úvodem dostával k tomu, že pozvu na jeviště Honzu s Milanem, kteří, jak je už jejich dobrým zvykem, vám budou vyprávět o 4P, dělají to na každé akci. Na každé akci se radíme o tom, jestli už toho nebylo dost, a ukazuje se, že nebylo. Lidi to chválí, takže to pořád ukazujeme. A kluci vám ukážou takový nový report z Bikera a jak 4P jim pomáhají i v téhleté době růst a být úspěšní. Honzo, Milane, je to vaše. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Já jsem teda, musím říct, jsem skledl ty předchozí předřečníky a já jsem čekal, že to bude jako seriózní marketingová konference, a teď mi to teda přišlo trošku jako stand-up, jo. Takže já vám slibuju, že vy, kdo mě neznáte, že my budeme velmi korektní zase s Honzou. Bude to velmi profesionální prezentace. Je to zkusíme to. Já doufám, že nás Radek Friedrich neodsoudí, psal jsem to já, kdo ví, co tam všechno osekám za chyby. Doufám, že neskončím na tom křesle, který tady ukazoval, ale trošku si jako zločinec připadám, nebo s Milanem si trošku jako zločinci připadáme, protože zločinci se po... tak jak se říká, vracejí na místo činu a my se po dvou letech vracíme na to samý pódium s prakticky totožnou prezentací, kterou jsme už tady ukazovali o 4P. Nicméně tehdy jsme ukazovali prezentaci, kdy jsme vám říkali, jaký všechny chyby jsme nasekali, co všechno jsme udělali za průšvihy předtím, než se z toho Bikera stal úspěšný podnik, a pak jsme zjistili, co nám přinese, a ještě jsme nevěděli, co nám přinese další doba. Teď už to víme a o tom, že trh prudce padá, vám budeme dneska s Milanem vyprávět. Ještě než se k tomu dostaneme, tak vám řeknu jednu historku. Jsou to asi 4 roky, co jsem s jedním kamarádem z Klánovic seděl na pivu, a on mi říká, tyhle, tak jsem zase mi podlehl dojmu, že jako už všemu rozumím, že už jako všechno umím, jo, je to fakt velmi úspěšný biznismen. Říká, no ale zase jsem postavil halu za Prahou, myslel jsem si, že udělám jako nový biznis, rozbil jsem si strašně držku, ježiš, to strašně bolí. No a my s Milanem vám tady dneska ukážem příběh, jak my jsme si strašně nabili držku, jak to strašně bolí a jak z toho ven. A možná otázku, přijměte si, jak všichni dáváme ty otázky do publika, jo? Všichni mají samozřejmě můj workshop na prezentační dovednosti a všichni vědí, že interakce s publikem je základ dobré prezentace. Takže já mám na vás otázku. Zažili jste vy někdy, že jste se jako z vervu vrhli jako do nějakého projektu, do nějakého biznesu, už jste měli pocit, jako, že všechno zvládnete, a vrhli jste se do biznesu, kterým jste třeba jako úplně nerozuměli? Že na rovinu, my jsme nikdy neměli kamennou prodejnu. My jsme nikdy neprovozovali e-shop, my jsme jako fakt dělali reklamu a marketing celý život. Takže zvedněte ruku, kdo něco takového zažil. Taky jo. Se mi ulevilo, že v tom nejsme sami. Jo, protože já chodím 20 let po konferencích a musím teda říct, že ty konference, že ty přednášky kolegů tam mají vždycky jednu věc společnou, a to je, že se všichni jenom chlubějí. A já jsem říkal, já mám takový sen. Já si tam stoupnu a řeknu, že jsem něco podělal. A že jsem jako trošku trouba. No. A podělal. Z velký lásky k cyklistice a z takového pocitu prázdných rukou, když jsme manažerům ve firmě rozdali jako maximum exekutivních povinností, se zrodilo Bikero. My jsme byli fakt jako trošku naivní, jo, protože jsme si říkali, nikdy předtím jsme žádný e-shop neprovozovali. E-shop je, nebo Bikero je e-shop s kolama. My jsme nikdy nic takového neprovozovali a mysleli jsme si, že když umíme dělat skvělý marketing pro e-shop, že to je jako super příležitost udělat si vlastní značku, jo, vlastní e-shop. Dokonce jsme ani neměli žádné zkušenosti s cyklistickým trhem. Jako fakt nula, zero. Dokonce jsme ani nikdy neprovozovali žádný obchod. Ani jeden. Přesto jsme se do tohoto dobrodružství pustili. Kdybychom se do něj nepustili, možná tady dneska nestojíme. Kdo ví, kam by nás ty cesty zavedly. Každopádně, myslím si, že jsme jako na to nešli úplně blbě. Jo. My jsme si udělali jako velký výzkum a zjistili jsme, že v České republice ve věku od 18 do 65 let jezdí 85% z těch lidí jezdí pravidelně na kole, což je 5,5 milionu lidí.
To je jako docela velký. To je takový blbci, jsme nebyli, jo. Teď si vemte, že ta vstupenka do toho světa jako není úplně levná. Koupit si kolo, helmu, baťoch, boty, všechny tyhle ty věci. To je jako docela dost peněz, není to úplně levný sport. A ty lidi jezdí pravidelně. To znamená, že jsem říkal, hele, ten trh o velikosti 10, 11 miliard je docela veliký a my si z něj chceme ukousnout, protože víme, že žádný z hráčů, kteří na tom trhu jsou, nemá víc než 2%. To není úplně zvykem. Když se podíváte na elektroniku, tam máte Alzu, OK Electro, Datart, Electroworld, tam je těch značek poměrně dost a ten největší má 20-30% a pak se zmenšuje. V kolech není nikdo. Tam je 1,5% má největší hráč. Říkám, hele, to je obrovská příležitost, my umíme opravdu dělat tu reklamu, tak uděláme prostě jako ty 4P, nějak to odmakáme a pustíme se do toho. Jo. No a nějak jsme to odmakali, udělali jsme ten klasický marketingový mix. Jo. Jak jsme to odmakali, ale schválně otázka, když vidíte ty 4P, kterýmu P si myslíte, že tak jako nějak jsme se nejvíc věnovali a nějak nám to nejvíc šlo? A... Promotion, správně, no. Je překvapení. No a teďko já jsem říkal Honzovi, že tady udělám jeden takový for s Cimrmanů, který mám hrozně rád a on říkal, že to není vhodný, tak já ho udělám. Jsme se teda nejvíc věnovali tomu promotion a takže to bylo, jak to bylo, jak to tam říkal, jak to dělal, jak to dělal. Kde byl blbeček, jenom tam vzadu. Dva blbečci setějí vedle sebe. Takže my jsme první rok prodělali 5 milionů korun. To jsme se zahřejvali, to prefiho, jako. Druhý rok jsme prodělali 12 milionů korun. Třetí rok 13 milionů korun. No. Dva blbečci vedle sebe. Pokračuji já. No my jsme si mysleli, jako, že to urvem tím marketingem, jo, že to jako stačí. No nestačilo. Prostě bylo to fakt jako, bylo to veliký. A my jsme se dostali jako na rozcestí, jsme si řekli, hele, jako musíme se rozhodnout, buď to zavřem, to jako fakt reálně hrozilo, anebo s tím jako něco uděláme. No a my, protože nejsme zvyklí úplně ty věci vzdávat, tak jsme si řekli, hele, něco s tím uděláme, vrátíme se zpátky na začátek k těm 4P a jako podíváme se, kde byla vlastně ta chyba. No a pochopili jsme, že vlastně jako nerozumíme tomu produktu a že by bylo dobrý jako mít někoho, kdo tomu produktu jako fakt rozumí. No a našli jsme Martina Kudrnu, tady toho šikovného klučíka, který přišel jako z velké korporace a tomu produktu jako fakt rozuměl. Jo? On znal všechny ty příslušenství a kola, kategorie a my jsme tak jako udělali od boku, protože jsme si říkali, hele, na tomhle já rád jezdím, tady to je hezký, tak jsme jako ten obchod nějak naplnili nějakýma věcma a ono se to tak úplně neprodávalo, že jo. Pak jsme se podívali na to, na price, že jo, a tady ten náš Martin, když přišel, tak mi položil jednu úžasnou otázku, říká, hele Honzo, jaký si myslíš, že je v Čechách nejprodávanější kolo? Já jsem se jako podrval za uchem, říkám, tyhle, tak já nevím, tak řekni, tak kolik stojí třeba? Říkám, já nevím, tak třeba 20 tisíc. Říká, ne, nestojí 20 tisíc, jinak. Říkám, tak já nevím, kolik. Říkám, no stojí 16. Říkám, to je stejný, ne? Říkám, ne, to není stejný. Já jako sfunělej podnikatel, který má kolo za v ceně vojetý Fabie, tak vlastně jako nevidí ten rozdíl, ty 4 tisíce. On říká, ale to je velký rozdíl. Ty lidi si to kolo za 20 tisíc nekoupí, protože oni chtějí kolo za 16, oni na něj mají 16. A tam mi vlastně došlo, že my s naší 20-letou znalostí z marketingového trhu, jako nikdy tohleto know-how nebudeme schopný dohonit. Tak jsme byli rádi, že tam někoho takového máme. No a říkali jsme si, hele, musíme se podívat ještě dál. A další z těch 4P je Place. Place. Totiž pak přišel Ondra. Tak přišel opravdu velký odborník, který 13 let dělal. Ahoj, Ondro. Ahoj, Ondro. Zítra má tady přednášku taky, který je velký retailový odborník a specialista. A já jsem mu dal takový zadání, jak vlastně, když někoho vybírám klíčovýho, tak mu vždycky dávám nějaký úkol, jo, kromě nějakých těch testů a pohovorů a životopisu. A já mu dal úkol, hele, Ondro, zajeď do naší holešovický prodejny. Můžeš si tam pokecat s prodavačema, můžeš si pokecat s ředitelem Bikera. A mě zajímá, jak bys to udělal, aby víc lidí vešlo dovnitř, a když jsou vevnitř, tak aby si koupili víc zboží. A ještě nám to odprezentuješ a řekneš nám to. A já pak posoudím, jestli ty jsi ten správný člověk, kterýho já vemu potom k nám do týmu.
No a Ondra přijel a prezentoval a my jsme ho vzali a já vám teďko, a když jsme ho vzali, tak on nám pak udělal novou prodejnu na Brumlovce a tady první věc, kterou vidíte, tak to je naše holešovická prodejna, kterou, pozor, to musím zdůraznit, to dělali špičkoví architekti, kteří dostávají cenu za architekturu, tu prodejnu. Vy jste nevěřili, my teď máme novou divizi, teda už asi 3 roky, která se zabývá retailem a instorem. Vy jste nevěřili, kolik klientů má kamenný prodejny a ty prodejny dělají architekti. To nedělají prostě lidi, kteří studovali shopper marketing. No a takhle vypadá ta holešovická prodejna vlevo a takhle vpravo vypadá ta prodejna, co dělal Ondra. Ondra totiž mi prezentoval mimo jiné, říkal, ta prodejna vypadá, jako když je zavřená. To je focený ve dne. Jo, protože my jsme neznali práci se světlama, že světla jsou v retailu naprosto klíčová věc. Proto klidně klikněme dál a pojďme se podívat, jak to vypadá v té prodejně vlevo je holešovická a vpravo je ta, kterou udělal Ondra. Tam vidíte velký rozdíl třeba v těch světlech, jak jsou strašně klíčový ty světla. Dokonce představte si, já jsem se dozvěděl, že nejcennější místo třeba v Instru je ve výši očí. Jo, to asi architekti, když to studovali, tak to jim neřekli. Tak my tam máme díru, že jo, v té holešovické prodejně. Aby bylo vidět ven, že jo. Prosím? Aby bylo vidět ven přece. Jo, aby bylo vidět ven. No. A to je nejhodnotnější místo, dokonce za to se platí prachy, jo, když to máte v tom výši očí. Jo. A teď to tam je tak jako naštosovaný. Tady vidíte prostě krásně vystavený už ty maržové věci, které jsou pro nás důležité, které jsou ve výši očí. Já bych mohl povídat o spoustě věcech, které tam jsou použitý. Třeba ještě můžu zmínit Ondrovou oblíbenou otázku. Kolik metrů zábavy na metr čtvereční má vaše prodejna, váš retail? No, my jsme se to byli za uchem, no, tam je zábava, tak mám tam koupit, já nevím, televizi nebo PlayStation, co? Říká, no, hele, vy tam třeba vzadu máte krásný servis. Tam prostě máte chlapy, který tam prostě makají rukama a to je jako strašně cool, jo. A v té prodejně na Brumlovce, a dneska už to máme ve všech prodejnách, ten servis je uprostřed té prodejny, takže vlastně nakupující chodí, prohlíží si zboží a dívá se na tu krásnou práci prostě těch kluků. Máme tam samozřejmě místo, kam se posadí lidi. Máme tam náš hero produkt, který se jmenuje sedlo All Wings, revoluční sedlo All Wings. Doporučuji vyzkoušet, jo, to vám změní život. Vás, který bolí prdel. A mohl bych pokračovat dál? Řekl to špatně. Na tomhle sedle pak nebolí právě. No, změní to život těch, který bolí, víš? Tak... Jo, dobře. Takže doporučuji, jděte si to vyzkoušet. Je to fakt bomba. Jo. No a tady končila naše minulá prezentace a já bych ji rád přerušil, protože to byla úplně nově otevřená prodejna. My jsme vlastně nevěděli, co to udělá. My jsme si o to hodně slibovali, ale jako fakt jsme netušili, co se jako stane. A říkali jsme si, počkáme si na čísla, uvidíme jako a doufáme, že ty čísla budou lepší. No a takhle jsem vám připravil křivku, kdy vidíte, jak probíhala otevření vlastně naší první prodejny v Hradci Králové. Takhle po nějaké dobu 17 měsíců má nějaký náběh a v nějaké době se ta firma nebo se ta prodejna začne vyplácet. A takhle vypadala naše pražská prodejna v Holešovicích. Vlastně ty tržby velmi kopírujou, přestože ta značka už byla mnohem známější, v tu dobu už probíhaly televizní kampaně. A zároveň Praha je bohatší město než Hradec Králové. Takže každopádně vidíte, že ty dvě křivky jsou prakticky totožní. No a tohle se stalo, když jsme otevřeli Brumlovku, kterou nám tamhle pomáhal designovat Ondra a udělal skvělý koncept. No aby jsme to potvrdili, otevřeli jsme prodejnu na Bořislavce v Praze a jak vidíte, ty křivky jsou zase jako velmi podobné. Jo, to, jak se míhají, tak to je to, že my jsme tu Brumlovku otvírali v sezóně a tu Bořislavku mimo sezónu, takže vidíte, jak se ty křivky vlastně krásně kopírujou. Což značí, že vlastně jako za stejný peníze, protože my jsme třeba první hradeckou prodejnu dělali s architektem, který v ten rok vyhrál architektonický Grand Prix, což je nejvyšší cena architektů vůbec za skleněnou věž v Hradci Králové. Fakt jako nádherná stavba, byste se tam podívat. Každopádně on prostě jako neví, jak se dělá dobrá prodejna. Prostě opravdu svěřte svoje nové prodejny někomu, kdo opravdu ví, jak se to dělá, protože
ta návratnost je trojnásobná. Je vlastně během prvního roku se nám ta prodejna zaplatila a od té doby generuje peníze. A to, co je podstatné, to, co jsem vám chtěl říct, je, že od prvního dne ta prodejna funguje v podstatě jako zavedená. Jako naprosto zavedená. Když se podíváme na průměrnou objednávku, tak vidíte, že v Holešovicích, je to ta Praha, je o trochu vyšší průměrná objednávka, když to na Brumlovce a Bořislavce je o 10, respektive 15% vyšší, hned od samého začátku. To znamená, způsobujete to, co Milan říká, že tam vklouzne víc lidí a víc zaplatí, respektive utratí víc peněz. To znamená, to je výsledek toho, že jsme najeli nějaký odborníky. Ale zase předám slovo Milanovi, on vám řekne, co inovativního jsme dělali v rámci promotionu. Asi mám tady tak, co jsem tu chtěl říct. To jsou ty krátký spoty. Já jsem samozřejmě jednu věc, co jsem chtěl říct. Promotion. Já jsem 15 let dělal kreativního ředitele a chodil jsem za klientama, za váma, že jo. A radil jsem vám, jako, že máte investovat ty peníze do té reklamy, že to je jako důležitý, jak vám to jako pomůže. No a teďko se právě stala taková věc, že byl ten lockdown, mě zavřeli ty krámy a teďko jako my jsme teda seděli, že uděláme kampaň na nově velkou, jo. A teď já jsem seděl, to byly moje prachy. Jo? A to je úplně jiný pocit, než když to radím někomu a teď já jsem se tomu koupit byt a pronajímat ho nebo Ferrari, že jo, já nevím. A teď to jako dát do té televize, mu to jako zavrní tím vzduchem, že jo, zmizí to. To se teda mi nelíbí Vladimírovi. A tak to bylo jako těžký rozhodování, teda musím říct, jo. A to mě nutilo fakt o tom přemýšlet a říkat, jako musíme to udělat, ale nakonec jsme se rozhodli, že to uděláme a investovali jsme do toho ty peníze. A udělali jsme to inovativně. Já o tom často mluvím, možná se budu opakovat. Udělali jsme 5-sekundový spoty a všichni mi říkali, Milane, 5-sekundový spoty, to jako nemůžeme, to je fakt strašně krátký. A já, jak to byly ty moje prachy, tak jsem říkal, kolo až domů, bikero.cz, e-shop s kolama, je tam všechno. Jo, pětky. A teď tam byly ty pětky v té televizi a všichni mi volali mý kámoši a říkali, to je kámo, to musí stát strašný prachy, jo. To je tam furt. A dokonce mi chodili takový ty SMSky, jdi s tím už někam, jo. Doporučuju pětky, to je bomba, dělejte to inovativně. No a takhle to dopadlo. Od roku 2016, kdy jsme začali dělat vlastně kampaně na Bikero, jsme se poměrně rychle vyšvihli jako nejznámější značka. Jak jsem říkal, ta největší neměla ani 2% tržeb. A my jsme vlastně na konci roku 2020 se dostali na 74% znalosti značky, což je podpořená znalost a je to, myslím si, velmi slušný výsledek. Ale to, co jsme vám slibovali, je tady na začátku, jak se jmenuje ta prezentace, že vám řekneme, jak to vypadá, když to jde s trhem opravdu z kopce, když to jde s kolama opravdu dolů. Mě pobavilo, já vám řeknu, nejvíc klesající kategorie podle Heuréky rok 2001 proti 2022, jo. Tak první co si myslíte? Roušky, že jo. Ha, jasný. Testy na očkování, kecám, testy na očkování. Druhý, to mě pobavilo, výčepní zařízení. Ale třetí, přátelé, jízdní kola. Já vám teda, vy kdo podnikáte, teď si na chvilku představte, že se vám to jako stane ve vašem biznesu. Že vám meziročně to spadne ten trh o 50%. A jako to už je pořádnej fičák. No, ale kdyby to byl jenom e-shopový trh, jo, o kterým samozřejmě se spustila lavina zpráv na internetu, ale všimněte si konec cyklistické horečky, a cyklistické řetězce trpí 25% propad, e-shopy růst přecenili, mají úvěry, expandovali, přežijí jen některé. Jo, česká e-commerce ve třetím čtvrtletí klesla zase o 5%. Dokonce výrobce kol Levit, jeden z největších českých výrobců, nechal sekeru 700 milionů a zabalil to. A úplně nejčerstvější zpráva z 21. března, první jarní den, krásný. Karta se obrátila, na trhu je rekordní množství kol a zákazníci nepřicházejí. Tohle to se vám opravdu jako rozklepou kolena. A pak se vám začnou klepat kolena ve chvíli, kdy vaše konkurence začne dělat tohle. Jo. Sleva, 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 dokonce 60% slevy. A to je jako fakt peklo. A co vlastně jako můžete v tuhle tu chvíli udělat?
aby vás to nesejmulo. Jo? Abyste vlastně neskončili pod koli těch jako drtivých informací. No a já myslím, že je dobrý se občas podívat do historie. A my jsme tady vytáhli jeden výzkum, který pro naši komunikační agenturu, nebo respektive pro asociaci komunikačních agentur připravilo BHVO, který se dívali vlastně 130 let zpátky na všechny krize, které probíhaly. Jo. A shodli se vlastně jako na fantastických věcech, že značky, které v recesi zvýší výdaje na marketing, tak jako výrazně rostou. A naopak těm, kteří omezí marketingové náklady, tak padají jejich tržní podíly. Tohle to je vlastně studie 18 krizí, který je více než 100 výzkumů z celého světa. To je opravdu super studie od BHV a podívejte se na to. Jsou tam jako velký jména McKinsey, Harvard Business Review, World Advertising Research Center, Kantar, a to jsou jako opravdu seriózní zprávy, které se zabývaly tím, jak se chovat vlastně v krizi. Když se podíváme na to víc blízka, takže značky, které velmi agresivně navýší marketingové rozpočty v době krize, tak rostou o 256% v průměru. To je jako fakt strašná síla. Naopak ty značky, které omezí marketingové výdaje, tak padají a během 3 let se nejsou schopní vrátit prostě na původní prodeje. 80% z nich se není schopný vrátit ani do 3 let na prodeje, které měli před tou krizí. Což je zase jako zásadní informace. Ale aby jsme nebyli jenom teoretický, pojďme se podívat na praktické informace, nějaký case study. My jsme z té prezentace vytáhli třeba případ McDonaldu z roku 1991, který se rozhodl omezit poměrně významně výdaje na marketing a využili toho Taco Bell a Pizza Hut, který rostly o 1,60, respektive 40%, a McDonald v tu dobu o 30% spadl. Zase jako myslím si velmi zajímavý číslo. Aby jsme mohli mluvit i něco z našich zkušeností, tady bychom chtěli vytáhnout case study, kterou jsme obrazili snad úplně všechny konference v celé České republice, a to je case study Alza, kdy Alza vlastně v roce 2008, kdy začala velká globální krize, omezila, respektive navýšila rozpočty na marketing o víc než 50% a vyrostla o miliardu. A rok na to o další 1,5 miliardy, přestože ty náklady na marketing už zůstaly stejný, což vidíte tady v tom ošklivým grafu smrsknutým. Každopádně je to vlastně naše vlastní studie a ukazuje se, že to, co jsme vám ukazovali na tom celosvětovým trhu, funguje i velmi dobře u nás. Zapomněl si říct, že ten trh klesl o 9% v té krizi. Ano. Přesto Alza vyrostl o 1 miliardu. To tady vidíte dole, že celý trh jako během té krize globální spadl, maloobchodní trh v České republice spadl o 9% a Alza o 1 miliardu vyrostla a následující rok vyrostla o další 1,5 miliardy. Tak, no a aby jsme se vrátili k Bikeru, máme tady úplně tu nejnovější case tady z Bikera, to jsou čísla, které jsme snad ještě nikomu neukazovali. Tady je vidět vlastně v roce 2020 jsme vyrostli o 100%, to byla ta covidová příležitost, kdy jsme spustili vlastně největší kampaň, kterou jsme v dějinách Bikera udělali, byla jako opravdu extrémně silná a vyrostli jsme o 100% a podpořili jsme ten růst, který na tom trhu přirozeně byl. V následujícím roce 2021 jsme vyrostli o 36%. No a v tom loňském roce jsme vyrostli o dalších 20%. Tam, kde ten trh prokazatelně padal o 50% podle Heuréky, podle našich zpráv, co se netýkalo jenom e-shopového trhu nebo e-shopu, tak spadnul o 35%. To znamená, ten trh spadnul o minimálně 35% a takhle by to vypadalo z našeho pohledu, kdybychom neudělali všechny ty kroky, o kterých jsme tady předtím mluvili. Kdybychom se nevrátili k základům, kdybychom se zpátky nepodívali na 4P, tak to si myslíme, že je jako velmi, velmi slušný výsledek. Kdybychom to měli shrnout... Já to shrnu. Musíš to? Vím, co mám říkat. Jo.
Já to prostě pořád tvrdím, myslete na ty základy. Jo. My pořád chodíme po konferencích a řešíme nové technologie a aroma marketingy a nevíme, který maržový produkty máme mít ve výši očí. Jo. Vraťme se prostě k těm základům. Všichni se k něm opakovaně vracejme, mluvme se svými zákazníky. Jo. Tam je vždycky spousta děr, my to zjišťujeme u našich klientů velmi často. Opravdu, to je moje velká zkušenost, já už si nemyslím, že jako všechno umím nejlíp. Jo. Je dobrý si na ty věci najímat fakt jako mistry a to můžete si buď to zaměstnat, anebo si je prostě vzít z řad agentur, ale ať to prostě dělají ty odborníci na ty jednotlivé věci. A investujte do značky. Jo, to je prostě, na to je obrovské množství příkladů, množství case study, tady jsme vám jich pár ukázali, prostě pokud se vašemu biznesu daří, věřte, že může přijít doba, že to třeba se změní, že ten trh se nějak změní, že to se to nějak otočí. Prostě ty, kteří investují do značky, tak ty to zvládnou, ale výrazně, výrazně lépe, než ty, kteří prostě do značky neinvestují. Já jsem si ještě připravil takový citát pro vás na závěr. Měl říct. Co? A buďte lídry trhu. Jo, buďte lídry trhu, to je strašně důležitý. Staňte se lídry trhu. A teď můžeš říct ten citát. No, to jsem na to narazil, mně se to hrozně líbilo. Ono to je teda z prostředí Formule 1, jo. Znáte Ayrton Senna, takovej slavný závodník Formule 1, jo. Několika násobný mistr světa. A on říkal, za pěkného počasí nemůžete předjet 15 aut. V dešti ano. A to si myslím, že platí i na náš biznis, který děláme všichni. Díky moc. Díky moc. Michale, je to tvoje. Díky. Takhle velký tahák jsem ještě nikdy neměl. Mluvilo se tady o trendech, mluvilo se tady o základech. Teď přijde člověk, který řekl bych, že trendy vždycky uměl využívat, zejména nové trendy. Pamatujete si někdo slogan, já to mám pořád v hlavě. Líbí se vám nová? Jasně, protože je nová. Co jiného prostě než využívání trendů tohle to je. To jsou trendy. Základy. Ten člověk položil základy první komerční televize v České republice, která je dodnes, ověřoval jsem to dnes ráno, nejsledovanějším kanálem mezi televizemi, které tady máme. Dnes se věnuje fotografování, umění, vínu, ale málo kdo o něm ví, že Vladimír Železný začínal jako scenárista a reklamní textař, copywriter. A teď přijde a řekne vám, jak se z jeho pohledu, který mnohdy může být kontroverzní, a on to má rád, jak se svět nejen reklamy změnil a jaký on na to má názor. Vladimíre, je to vaše. Já nemám obrázky. Nebudu mít žádné obrázky, bude to trošku akademické, suché, nudné. Tady to byl opravdu báječný entertainment doteďka, tak teď přijde něco takového truchlivějšího, abyste neodcházeli zase tak rozjaření, jak teď jste. Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, je neobyčejně příjemné a povzbuzující být pozván na seminář, který uprostřed Evropy a přitom, který jen uprostřed Evropy a přitom na něm stále vás mohu oslovit, dámy a pánové. Velká vzácnost. Pokusím se vám převyprávět moji reflexi problému hyperkorektnosti v reklamě a také se pokusím, pokud to vydržíte, popsat probudilý svět, ve kterém budete v nejbližší době působit a budete se s ním pekelcovat. Bude to krutě nekorektní přednáška bez autocenzury nebo
téměř bez autocenzury. Jako žijící fosílie si ji mohu dovolit. Vždyť to bude hlas z dávného, zastaralého pravěku. A tak je tu na místě varování těm z vás, kteří trpí na dnes tak módní neduch korektnosti. Udělejte si prosím přestávku, dojděte si do předsálí, dejte si nějaký hodně zdravý nápoj z recyklovatelného kalíšku a vraťte se za nějakých 40 minut, až skončím. Ať neutrpíte šok. Pokud se trváte a v hlavě se vám bude při mých slovech vybavovat, se vám budou vybavovat věty, to je ale mizogyn, rasista a homofob, nesnáší ženy, černochy a homosexuály, pak jen skromně připomenu, že když, a dávno již tomu, jsem stál v čele televize, která dosahovala 70% share, tak do všech tří vrcholných ředitelských funkcí se jmenoval ženy. Ředitelku programu, ředitelku výroby a finanční ředitelku. Ne kvůli tomu, že jsou ženy, nebo kvůli tomu, že se to má, jak je tomu dnes, ale proto, že byly v tu chvíli nejlepší. Že ten, koho možná v duchu nazvete rasistou, šokoval české diváky tím, že vedle efektní české blondýny posadil před kameru moderátora černé pleti. Mimochodem sedí vedle ní dodnes, jak víte. A navíc ten homofob, který vám teď přednáší, naprosto rozhodil českou veřejnost, protože jako první v Evropě do neobyčejně úspěšného televizního pořadu Seznamky, zvaného Rande, vsunul pravidelně i seznamku homosexuálních párů. A jen dodám, že mám stále mezi homosexuály přátele i talentované a pracovité spolupracovníky. Nemám s nimi problém. Budu tu samozřejmě převážně hovořit o reklamě na obrazovce a na displeji, ale v zásadě mé poznámky mohou být vztaženy i na jiná média a prostředky. Přednášku jsem nazval Svět se zblázněl a ten název jsem pro ilustraci umístil do skutečné stránky ze skutečného diáře pro děti, vydaného v Německu tuším v roce 2018. A to na týden, do kterého tehdy spadal největší křesťanský svátek, oslavující Ježíšovo vzkříšení, tedy Velikonoce. Aby se na oslavou svátku probudili vydavatelé diáře, nedotkli jemných citů muslimské komunity v Německu, přidali k tradičnímu velikonočnímu zajíčkovi i zaječici v hidžábu. Svět se zbláznil. Mimochodem, probudilými budu v této přednášce nazývat ty, kteří si v angličtině říkají woke. Pokud bych použil bývalou komunistickou terminologii, pak by to asi odpovídalo pojmu uvědomělý. Když se dnes posadíte před obrazovku nebo displej v České republice a začnete sledovat reklamy, naleznete podivnou směs dvou nemísitelných složek. Na jedné straně spatříte reklamy vymyšlené a vytvořené v Česku. Poznáte je na první pohled. Respektují základní profesionální zásady, kterým nás učil Ogilvy, mají tedy jasnou definici cílové skupiny, musí se jednoznačně a přirozeně divák ztotožnit s těmi, kteří na obrazovce v reklamě prezentují zboží nebo služby. Musí to být ti, kterým budou důvěřovat, kteří jim budou sympatičtí, o kterých jsou přesvědčeni, že jsou jako oni, stejní. Nebo naopak, že by oni chtěli vypadat a být takový jako ti na obrazovce. To je princip ztotožnění. Jeden ze základních imperativů úspěšné reklamy. A pak do toho chaoticky na obrazovce vpadnou reklamy, které v rámci nadnárodních kampaní dodávají globalizovaní zadavatelé reklamy. A tak vedle milé reklamy na tradiční českou banku, byť dávno není v českých rukou, která je zdařile natočená ve stylu, řekněme, Hrabalových postřižin s kamerou, kterou by mohl řídit Jiří Mencel a která je báječně také zahraná, ta reklama, nebo vedle reklamy na nějaký náš tradiční pivovar, to jsou báječné reklamy, které vidíme na obrazovce, je náhle reklama, ve které je prezentován nový italský parfém s pyšným názvem Made in Roma. Vyrobeno v Římě, ale parfém českým ženám prezentuje kdo jiný? Černoška. Černoška, která je tak tmavá, že kdyby stála před černým pozadím, tak zmizí. A česká žena z Ostravy se s ní má ztotožnit. Černošské modelky nestvoří jistě 90% všech globalizovaných reklam.
nejsou přece bílé a nejsou toxicky maskulinní. Už dávno nejde o parfém nebo jen o parfém. Jde o to vtisknout nové progresivní vzorce chování a vnímání. Tedy vlastně o indoktrinaci. Platí ale přísloví, že honíte-li dva zajíce najednou, nechytíte ani jednoho. Nepřesvědčíte nikoho o výhodné koupi pračky, ale ani nikoho nevychováte. Globalizovaná probudilá reklama dnes nehoní dva zajíce najednou, ale 5 nebo 10. Propaguje rasovou rovnoprávnost tím, že zcela znerovnoprávní bílé modelky a obsadí do reklam vlastně výhradně černošky. Bojuje za woman empowerment tím, že vyloučí muže i z těch aktivit, kterou jsou s nimi tradičně spjaty, a tak komicky ve všech probudilých reklamách ženy vítězí ve všech sportovních disciplínách nad muži. Běhají rychleji, uštědří muži drtivý pravý hák v ringu, vzepsou hravě činku, na které selhal svalnatý kulturista. A ještě raději muže z reklam zcela vyloučí, nebo je odkáže do hodně podřízené a služebné role někde v pozadí. A to i v reklamách na zboží, o jehož nákupu muži významně rozhodují. Těch zajíců je nespočet, jak je dnes široká agenda probudilých aktivistů. A až tam někde vzadu se krčí malý zajíček zvaný zboží nebo služba, jejíž prodej má být reklamou podpořen. Je vlastně v probudilé reklamě nejméně důležitý. Zboží nebo služba se stává jen záminkou k tomu vychovávat zbloudilého, zastydlého občana, toho burana a hlupáka, který nechápe nový progresivní svět. Jsou to reklamy, které pohrdají profesními zásadami, a nejen těmi Ogilvyho, které zcela ignorují princip cílové skupiny, na kterou reklama míří a která si má propagované a nabízené zboží nebo službu koupit. Celý problém je v tom, že o podporu prodeje zboží nebo služby dávno nejde. Jedním z oblíbených témat výchovné progresivní reklamy je inkluze. Inkluze minoritních nebo zavržených skupin. Jako modelovou tu chci uvést jednu kampaň, kde pokus o inkluzi do reklamních spotů zcela smazal efektivitu reklamy. Ani nevychoval, ani nepřispěl k podpoře prodeje. Jistě tu reklamu znáte nebo si ji pamatujete. Zadala ji velká švédsko-finská společnost na výrobu oděvů, prádla a kosmetiky. Skandinávská velmi woke firma. Rozhodla se, že ve své reklamě na dámské prádlo bude tentokrát pomáhat inkluzi minorit, jako vyvrženou ostrakizovanou skupinu, kterou chtějí přirozeně začlenit do běžné širší společnosti, si vybrala ženy, kterým po karcinomu prsu byla ňadra amputována. Zvolila důslednou inkluzi se vším všudy. Ty postižené ženy, co by modelky v reklamě svlékly, takže byly topless. Nebo možná v naprosto průhledných trikotech některé, a prezentovali jejich postižení hodně brutálně. Tady mám, řekněme, i experimentální osobní zkušenost. Při pohledu na ten pooperační hrudník modelek se ženy před obrazovkou instinktivně okamžitě odvrátily a zachvátila je vnitřní hrůza. Každá žena se děsí jen pomyšlení na možný osud, a teď má pohledem na tu trudnou situaci napomáhat inkluzi takto postižených. Ale navíc nabít přesvědčení, že si chce koupit prádlo od té skandinávské a světově proslulé společnosti, která má dnes odbočky v 18 zemích Evropy a je nabízena ve více než 30 zemích světa. Ta firma možná pomohla nabít sebevědomí 10, možná 15 ženám, které byly topless modelkami té reklamy, ale současně vrhla do nekonečné paniky a strachu miliony žen, které... Aha, já jsem si přehodil text, vidíte to? Poprosím vás o sklenku vody. Jo. Děkuji pěkně, děkuji. S dovolením se napiju. Celý mi to dejte. Mám to dvakrát.
protože v té celosvětové kampani ta panika je zachvátila, na zlomek sekundy spatřili možný předobraz tragického osudu, který pro sebe bohužel nemohli vyloučit. To je extrémní příklad toho, kdy se konzument neumí a zásadně nechce stotožnit s modelkami v reklamě. Nemyslím, že ta reklama nějak přispěla k prodeji dámského prádla té společnosti. Zkusím teď mnohem obecněji popsat probudilý svět, který už žijeme a který si možná příliš nepřipouštíme, alespoň u nás v Česku. Probudilí vycházejí z toho, že v západním světě má běžný obyvatel, co by základní postoj svého života nabít pocit hluboké viny. Má se stydět za své přirozené pohlaví, za bílou pleť, za své názory, ale také cítit vinu za křížové výpravy, za objev Austrálie a Ameriky, vinu za dobytí Středozápadu, vinu za otrokářství, vinu za vymícení kanibalů, za vytěsnění neandrtálců, vinu za lov mamutů. Dnešní generace bílých obyvatel západního světa je náhle odpovědná za celé dějiny lidstva. Nebývalý duchovní, civilizační a technologický přínos západní bílé civilizace je popřen, pominut. Chcete-li, je to kulturní revoluce západu. Dějiny jsou převráceny na ruby a co se nehodí, je vyškrtnuto. Už zase jako za totality se z veřejných a univerzitních knihoven západního světa vyřazují tisíce knih, které neodpovídají korektnosti. Probudili objevili ostatně nový kreativní typ cenzury. Klasické a oblíbené knihy přepisují v probudilém duchu. Nevhodná slova vypouštějí nebo nahrazují nějakým neutrálním, nebinárním pojmem. Už vyšlo takto dílo Roalda Dahla, původní šťavnatou a nevykastrovanou verzi Karlíka a Továrny na čokoládu už dětem v angličtině dnes nekoupíte. V současné době takto přepisuje a masakruje vydavatel dílo Agáty Christie. Mimochodem v takové té detektivce, která se odehrává na Nilu, tam vypadla věta: hlavní hrdina měl krásné bílé zuby. Když novináři pátrali pro tom, proč ta věta vypadla, co je na ní závadného, ukázalo se, že závadné je slovo bílé, protože počítač, který to cenzuroval, byl předprogramován na to, že vše, co je bílé, musí z té knihy vypadnout. Chystají se na nenáviděného Shakespeara, na toho rasistu a zastánce toxické maskulinity. Vadí vlastně celá klasická literatura, která je podle nových probudilých cenzorů příliš bílá, nekorektní, heterosexuální, binárně erotická, maskulinní, otrokářská a případně koloniální. Sochy králů jsou povaleny, pomníky objevitelů, vojevůdců a hrdiny jsou vyhozeny do povětří. Nám, kteří jsme zažili, jak se v 50. letech odstřelovali pomníky a bourali sochy prezidenta Masaryka, lehce běhá mráz po zádech. Spíše než číst, psát a počítat, dnes mnohé základní školy západního světa učí malé děti, jak být pohlavně fluidní. Horlivé probudilé učitelky jsou posedlé vzrušující genderovou výukou, transgenderovou ideologií. Součástí osvěty na základních školách, ale dnes už i ve školách mateřských, jsou oplzlá představení drag show, ve kterých polonazí transgendři učí vyděšené malé 4- a 5-leté děti, že pohlaví lze převlékat jako kostým. Prý, aby se děti, zejména kluci, mohli jednou snáze rozhodovat, jaké pohlaví do života zvolí. S pohlavím se přece podle probudilých nerodíme, pohlaví si sami vybíráme. Po další roky si tu vtištěnou nejistotu ti kluci ponesou životem. Z některých pak vyrostou bezpohlavní trosky, které se po zbytek života budou trápit tím, kdy už konečně dostanou menstruaci. Ideovými centry probudilých jsou západní univerzity a ideology jsou jejich profesoři, kteří se rozhodli, že rozkotají západní kapitalistickou civilizaci. Podporují anarchistická hnutí a v noci se jim zdá o gilotinách. Ve snu vidí sebe, jak s odhalenou hrudí vedou své studenty na barikády. Obrazně řečeno, na západních univerzitách dnes levicoví profesoři spíše než třeba maskulinní, bílou a koloniální anglickou literaturu vyučují, jak rychle sestrojit zápalnou bombu, molotovův koktejl. A to si nejsem úplně jistý tím obrazně řečeno.
Místo odborníků se pak z vysokých škol vracejí levicově indoktrinovaní neomarxisté, kteří na své rodiče pohlížejí jako na podivné fosílie, vystávající zastydlé a trapné západní bílé hodnoty. Probudilé levici se zúročují dlouhá desetiletí ideologického vymývání mozku studentů a náhle je tu generace, která nenávidí svobodu projevu, nenávidí kapitalismus a tržní ekonomiku, která miluje socialismus, aniž tuší, co to je. Generace, která často nenávidí vlastní zemi, vlastní dějiny, vlastní tradice, vlastní kulturu, vlastní rodinu, případně vlastního Boha. Generace, která se stydí za své pohlaví, pokud je přirozené, a která se stydí za svou barvu pleti, pokud je bílá. Studenty už nezajímá, co smysluplného po sobě jednou odkážou dalším generacím, ale děsí se jen uhlíkové stopy, kterou během svého života každým svým pšoukem zanechávají. V současné době ideologie v probudilém světě poráží fyziku a technologii. Tím mám na mysli všechny ty zelené technologie a větrníky a solární energii. Zřejmě nedávali pozor při fyzice ve škole. Ale ideologie už dnes poráží i anatomii. V době, kdy jsem dopisoval tuto přednášku, tak mezi uznávaná pohlaví a sexuální orientace, tedy ty, které patří pod oficiální zkratku duhových hnutí LGBTQQIP2SAA+, je zaregistrováno už 106 pohlaví a orientací, a to plus znamená, že budou přibývat další. Všichni ti, kteří se identifikují jako Pride, tedy pyšní, asi se máme my ostatní obyčejní, kteří tvoříme drtivou většinu více než 95% populace této planety, my nudní, heterosexuální a nevychýlení stydět. Vypadá to tak. V probudilém západním světě se dnes běžní heterosexuální obyvatelé, místo aby se věnovali svým životům, svým starostem a radostem, musí neustále zabývat problémy a pocity duhové superminority, která celá se všemi novými pohlavími, orientacemi a odchylkami představuje vždy jen kolem 4,5% populace. Nekonečné ohledy na jejich city nás vedou k tomu, že opouštíme i to, co tvořilo náš tradiční přirozený svět. Už dávno nejde jen o toleranci a vstřícnost. Postupně, plíživě, po kouscích odevzdáváme i naše tradice, kulturu života, naše religiózní a mravní zásady, masakrujeme náš rodný jazyk. Úzkostlivě se ve vztahu k ním hlídáme a uplatňujeme vůči sobě tvrdou autocenzuru. Přitom se ale pod duhovou vlajkou stále více uchylují i hrůzné zvrácenosti. A tak se na duhovém obzoru západního světa už vynořují četné a odborně se tvářící studie a také petice probudilých amerických a západoevropských profesorů, kteří se pokoušejí argumentovat, že i pedofilie je naprosto legitimní a přirozenou žádostí a měla by být připojena k té oficiální duhové zkratce jako uznaná a legální sexuální orientace. Dokonce už pro ní mají připravený odborný a hodně nevinný název. Minor attracted, tedy ti, kteří jsou přitahováni nezletilými. Řeknete si možná, ty přeháníš, tak tohle už snad neprojde. A tak vám připomenu nedávnou reklamní kampaň renomované elitní ba exkluzivní módní značky Balenciaga, která zpravidla obléká velké hvězdy Hollywoodu. Proběhla před několika měsíci a obsahovala záběry dětí v hodně vypjatých pozicích, dětí, které byly svázány do bandáže sadomasochistickými pomůckami. Jejich hračky medvídkové byly také svázány, ale hlavně celá ta kampaň byla proložena ukázkami dokumentace z trestních kauz pedofilie. To byl první balónek.
Veřejnost byla pobouřena a tak to ten slavný módní dům hodil na reklamní agenturu a na kreativce. Žalují kreativce o 25 milionů liber pro poškození pověsti, že pod podivnou záminkou, že prý jim bylo řečeno, že ta dokumentace je fake, zatímco ona ku podivu byla pravá. Výsledek byl pro diváka samozřejmě naprosto stejný, nerozlišitelný. I já, i vy dobře víte, jak je často náročné nejprve přesvědčit zadavatele reklamy o konceptu kampaně a pak je ještě náročnější hotovou kampaň schválit a předat. Manažeři Balenciagy museli velmi dobře vědět, do čeho jdou. Tato kampaň je zatím tou nejzazší mezí, kam nás v reklamě posunuli probudilí. Co bude další krok? Probudilý svět je také s ženštilým světem, světem zuřivého až živočišného odporu k mužství a k mužnosti. Je to přece toxická maskulinita, která donedávna spolu s bílou dominancí ovládala svět. Teď se ale vše změní. Testosteron je dnes téměř neslušné slovo. V našem novém amorfním světě přirozená pohlaví prý už nebudou existovat a slovo matka nebo maminka je vymazáno ze slovníku. Vše má být, vše, co souvisí s plozením a reprodukcí, má být spravedlivě rozděleno mezi všechny, jen se zatím neví, jak budou rodit muži a kudy. Cílem je postupně rozleptat a rozpustit normy civilizovaného života, které v souhrnu stanovují normalitu. Pak lze třeba v rámci potratu zavraždit právě narozené dítě, které už je venku, které poprvé vykřiklo a naposledy vykřiklo. Pak lze udělit zlatou medaili ve sprintu žen testosteronovému chlapíkovi, který se prohlásí za ženu. Ve Spojených státech totiž už platí právní zásada self-identification. Stačí se sám veřejně za ženu prohlásit a jste žena. Nikdo vám nebude měřit úroveň estrogenu a testosteronu. A tak lze s trpkým úsměškem pozorovat, kolik skutečných biologických žen, vězenkyň v amerických věznicích, otěhotní, je znásilněno, nebo si užívá heterogenní sex, protože šikovní a statní chlapíci s přetlakem testosteronu se u soudu včas při odsouzení prohlásili za ženu. Byli podle nových regulí okamžitě posláni do ženské věznice a teď tyto nápravné instituce úspěšně proměňují ve své osobní harémy. Toto je třeba problém legislativy v New Jersey. Nevědí si s tím rady. Děti západního světa jsou nabádány, aby vlastní matku, které dosud říkali maminko, napříště korektně oslovovali osobu, která jsi mne porodila. Pojmy kluka, holka, muž a žena, otec a matka jsou vyloučeny, jsou příliš binární, jak se dnes říká. V některých zemích musí být povinně na všech veřejných pánských pisoárech dámské vložky a v cestovním pase nesmí být uvedena rubrika pohlaví. Agresivní aktivisté transgenderové ideologie, kteří vytvářejí umělé pohlaví jako psychický konstrukt, se pokoušejí přetvořit svůj obraz, náš svět k obrazu svému. Vaječníky lze přece snadno nahradit silným ideovým přesvědčením. Požadují po běžné heterosexuální většině, aby s nimi tu podivnou hru hrála, aby se vlastně vzdala svého biologického pohlaví, aby se také proměnila bezpohlavní nebinární tvory, kteří je už nebudou pobuřovat. A západní společnost dnes přistupuje na tu podivnou hru a propouští z práce profesory anatomie nebo gynekology, kteří odmítají vyšetřit transgendra, protože v jeho rozkroku nenajdou ani vagínu, ani vaječníky. Prestižní knižní ceny za literaturu jsou s ohledem na křehké city transgendrů udělovány nebinárním knihám, které v textu nepoužívají ani ženský, ani mužský rod, ale vytvářejí umělý neutrální jazyk a neutrální gramatiku. Probudilé esperanto. Nevím, zda víte, že nejprestižnější německou literární cenu za literaturu za rok 2022 získal román psaný dokonale vykastrovanou nebinární němčinou, kde všechny tvary slov byly upraveny na neutrální ono.
Umím si představit, že jednou bude Romeo a Julie na prknech Národního divadla inscenována už jen bez ženského nebo mužského rodu. Ono pak bude z balkónu ve Veroně sledovat vášnivé vyznání jiného ono pod balkónem. Ideologie probudilých neodmyslitelně zahrnuje otevřený a přiznaný odpor vůči bílé civilizaci. Příliš bílé dnes znamená konečný a definitivní odsudek čehokoliv. A tak americká veřejnoprávní televize zcela vážně volá po zákazu šachu, protože ta desková hra, která těší a vzrušuje obyvatele naší planety už téměř 2000 let, je rasistická. Bílý má přece oproti černému výhodu, vždy táhne jako první. Pohlaví a barva pleti se stávají kvalifikací. Poroty Oscarů a dalších filmových, literárních a divadelních cen se dnes už neptají po umělecké hloubce díla. Ptají se po pohlaví a barvě pleti tvůrce, případně po jeho sexuální orientaci. Normální bílý a heterosexuální genius nemá šanci. Felliniho filmy by dnes neprošly ani prvním kolem výběru. Můj milovaný Amarcord by neměl šanci a Federico Fellini by jako oslavovatel toxického, maskulinního, bílého světa nesměl sedět ani v hledišti. Poplivali by ho a nechali by ho vyvést. Umění, stejně jako globalizovaná probudilá reklama, se stává ideologickou agitkou. Na divadelních prknech Ježíš brutálně znásilňuje muslimku. Co na tom, že islám vznikl až o 600 let po ukřižování a Ježíš nemohl žádnou muslimku potkat? Jde o zasloužené a spravedlivé podobenství, vždyť bílé maskulinní křesťanství má přece za sebou křížové výpravy. V některých západních zemích už v rockové opeře Jesus Christ Superstar hraje a zpívá roli Ježíše Černoška. A jistě jste zaznamenali zprávu z minulého měsíce, že v nejnovější filmové verzi Tří mušketýrů bude D'Artagnana hrát Černoch. Hollywood a západní filmový průmysl produkuje filmy prý natočené pro široké publikum, které detailně pitvají sexuální život transgenderů. Probudilí kritici jsou nadšení a filmy s rozpočtem stovek milionů dolarů končí před prázdným hledištěm. Ale to jakoby majitelům filmových studií, režisérům a scenáristům nevadilo. Konají přece dobro. Vychovávají hloupé burany, kteří nechápou, kam směřuje současný svět. Jedním z hlavních míst probudilých je Hollywood. Princezna v hollywoodské animované pohádce opovrhuje muži, věnuje se výhradně bojovému umění a nakonec si odmítne vzít prince a vůbec se vdávat za muže. Žádná svatba nakonec, takže vlastně feministický happy end. V nových pohádkách se princové vášnivě líbají navzájem a v každé nové pohádce by mělo být alespoň nějaké genderově probudilé téma. Při premiéře nové pohádky pro děti dnes hollywoodští tvůrci neopomenou pyšně zdůraznit, která pohádková postavička nebo které zvířátko je gay nebo lesbička. Reklama, zejména ta televizní a ta na displeji, je dnes díky svému vysokému a vysoce frekventovanému zásahu jedním z preferovaných nástrojů v tištění probudilé ideologie. Je to nový sociologický fenomén. Zboží nebo služby, které mají být propagovány, se stávají jen nepodstatnou záminkou k výchově nového životního stylu, k výchově nového člověka, nového pořádku. Obyčejná bílá rodina před televizní obrazovkou v Plzni nebo Jihlavě při pohledu na nadnárodní reklamy nabude dojmu, že drtivou většinu nových aut na světě si kupují jen černošky, kterým je ale také podle reklam určena převážná většina špičkových kosmetických výrobků, téměř veškeré dámské prádlo a oblečení a také většina alkoholických nápojů. Naštěstí zatím kromě českého piva v české hospodě. Muže za volantem nového auta v reklamách vidíte velmi zřídka. 9/10 reklam nadnárodních společností užívá výhradně černošské modely. Všichni ostatní herci smějí hrát jen druhé housle, smějí jen přihrávat černoškám, pokud jsou ovšem také ženami, a to v pořadí nejprve Asiatky a teprve potom Běložky.
Muž se v záběru může objevit snad jen někde v pozadí, nebo v lepším případě smí úslužně přinést nápoj dámské společnosti. Na módních přehlídkách dámských modelů musí černé modelky naprosto dominovat a k dobrému tónu na přehlídkovém molu nezbytně patří alespoň jeden transgender v sukni se zmalovaným obličejem. Tak jako kdysi za komunismu musel být na každém plakátu v popředí dělník a hned vedle družstevnice, dnes je to v globalizovaných nadnárodních reklamách černoška a vedle ní transgender. Jakoby ti obyčejní heterosexuální a bílí diváci, kteří si ale mají nakonec to propagované zboží koupit nebo službu objednat, neexistovali. Jakoby Humpoles byl plný černošek a ve Znojmě po ulicích chodili jen transgendři a lesbičky. A navíc většina diváků nepochopí, proč se musí na závěr reklamy, která propaguje výhodný úvěr na nějaké nadnárodní banky, nutně a ve velkém detailu, vášnivě a vlhce líbat dva homosexuálové, kteří nazí spolu laškují, stříkají na sebe vonavý sprej a pak se skulí do postele. Tomu se dnes odborně říká boření zažitých stereotypů. Bourání stereotypů je oblíbenou úlohou probudilých reklam. A tak v reklamě na kvalitní pánve a hrnce do kuchyně stojí uplotný manžel s nemluvnětem v náručí, co si smaží na pánvi a střih. Manželka volná, svobodná a emancipovaná mezi tím plave a relaxuje v nějakém skandinávsky vyhlížejícím jezeře. Nic proti tomu, proč by žena nemohla si zrovna zaplavat, kdy zatímco muž vaří. Ale už se z tohoto modelu postupně vyvinul naopak stereotyp probudilé reklamy. Muž vaří a žena řídí velkou poradu ve vedení nadnárodní společnosti. Pozadí jsou vidět v panoramatickém okně mrakodrapy. Muž vaří a přebaluje dítě a žena mezi tím střílí z pistole na střelnici. Nikdy jsem v reklamě neviděl naopak muže, který třeba také občas řídí poradu. Asi už nejsou. Už dávno tu nejde o značku pánve, na které večeři nepřipálíte, ale o ideovou agitku. Ta pánev nebo hrnec se z toho vytratila. Problémem je tu princip ztotožnění, nakolik se s osobami v reklamě divák, konzument v České republice třeba dokáže ztotožnit. A který divák, žena nebo muž? A hlavně, kdo z nich rozhoduje o nákupu nové pánve nebo hrnce do kuchyně? Ten, co v reklamě vaří, nebo ta, co plave v jezeře? Probudilí zadavatelé reklamy nebo snad i probudilé reklamní agentury a kreativci zapomínají, že divák před obrazovkou je ve výhodě. Reklamu většinou vnímá ve svém svrchovaném prostředí, doma, kde se nemusí přetvařovat, kde nemusí aplikovat ohledy ani autocenzuru. Má navíc v ruce kanálový volič, kterým výchovný reklamní klip vyhostí ze svého bytu a pustí tam přes obrazovku někoho jiného. A hlavně nechce být poučován a vychováván, když sedí u televize a chce se bavit a relaxovat. Rychle instinktivně odhalí, že probudilá reklama je nepoctivá, že pračka, auto, kapsle do myčky, nádobí nebo výhodný úvěr, to všechno jsou jen záminky k tomu, aby mu někdo domů propašoval výchovu k novému způsobu života. Probudilých globalizovaných reklamách už dnes kreativci v rámci potírání stereotypů dokázali vtisknout mužům snad všechny úlohy, kdysi vyhrazené ženám. Jediné, co se zatím nepovedlo, je reklama, ve které žena s přítelkyněmi něco rozjařeně oslavuje, takových reklam je nekonečně, zatímco manžel doma kojí nemluvně. To se nepovedlo. A jediný produkt, se kterým dnes probudili marně zápolí při propagaci, jsou bělící zubní pasty. Protože slovo bělení, tedy whitening, je přece hodně rasistické. Na obyvatele západního světa se z médií a počítačových sítí výhružně valí novotvary probudilého newspeaku. Diverzita, inkluze, white privilege, toxická maskulinita, me too, flow, harassment, mikroagrese, multikultura, nebinárnost, uhlíková neutralita, hate crime.
jak průhledný a naivní byl newspeak komunistického režimu. Západní svět je záměrně neustále neurotizován. Prý má zase pokolikáté už brzo nastat konec světa. A prý opět roztál nějaký ledovec. Každý den se dozvídáme novou zaručenou zprávu o tom, kolik druhů tukanů a kolik stonožek právě vyhynulo díky oteplování a jak trpí lední medvědi. Je to permanentní boj za záchranu světa, kterému se ale nic zas tak mimořádného neděje. Překvapeně si už zase zvykáme na cenzuru a sami se raději z opatrnosti a předvídavě svazujeme mnohem účinnější autocenzurou. Cenzuruje se vše, každé šťavnaté slovo, každý trochu originální názor. Cenzura na sociálních sítích během zlomku sekundy, automaticky, podle předvolených algoritmů a klíčových slov, vyřazuje vše tradiční, normální, binární, maskulinní, konzervativní, religiózní, duchovní a vše příliš bílé. A je-li potřeba, pak lze každý výrok označit za hate crime, zločin z nenávisti. Kde jsou ty trapně pomalé postupy komunistických cenzorů? Mně se po nich stýská, protože jsem je zažil většinu svého života, kteří museli pracně pomalu všechno přečíst, každé slovo poslechnout, všechno zhlédnout. Tady cenzura efektivně funguje na stisknutí jediné počítačové klávesy. Korektnost a autocenzura spolehlivě zabíjejí kreativitu. Mírou životního úspěchu je dnes počet nazbíraných lajků. A ikonou západního světa už dávno není Mona Lisa, ale vstekem trvale skřivený obličej zlostné Gréty. Zatímco hollywoodské herečky se okázale chlubí počtem potratů, které už absolvovali, hollywoodští herci se veřejně a kajícně omlouvají za to, že jsou bílými muži. Probudilý katolický papež se stará více o spásu ledních medvědů, než o spásu duše. Nejslavnější zpěvačky jezdí ve svých Rolls Roycech demonstrovat za levicové ideje a miliardáři financují marxistické konference a anarchistická hnutí. V americkém senátu se zcela vážně vede debata o tom, zda muži mohou rodit děti, a komisařka Evropské unie, jak víte, snad si to pamatujete, prosazuje nařízení, které zakazuje Vánoce, abychom se nedotkli citů ilegálních migrantů z islámských zemí. Probudilí vyhlásili nesmiřitelnou válku legraci, vtipu, recesi, provokaci, satyře. Vtip je přece ze své podstaty nekorektní. Korektní vtip neexistuje, není totiž vtipný. Západní svět je dnes bez radosti a bez humoru. Sterilní, pečlivě dekarbonizovaný a vysušený svět jako naprogramovaný sociálně inženýrský koncept. Svět bez šťávy, do kterého se postupně vrací nuda, která byla jedním z hlavních znaků života v tuhém komunismu. Svět neustále s něčím bojující. Svět, kde vášeň je nahrazena vztekem. Svět milující lední medvědy a nenávidící duchovnost. Svět, ve kterém nebudeme s chutí žít, ale budeme jen pobývat. Všimněte si, Čína, Rusko ani islám se existenciálními problémy tučňáků, citovými z matky transgendrů nebo povinnými dámskými vložkami na pánských pisoárech nerozptilují. Ostatně probudilé reklamy přeplněné černoškami a transgendry tam neuvidíte a zlostná Gréta je jim k smíchu. Zabývají se jen tím, jak dobít svět. V úzkostném okamžiku agresivní rozpínavosti Ruska, zásadního útoku islámu a drtivé ekonomické konkurence Číny, obránci na pomyslných hradbách západního světa právě váhají, zda si koupí kalhoty nebo raději slušivou sukinku a vybírají si k ní vhodný odstín rtěnky. Proti smrtelnému nebezpečí, kterému je západní civilizace vystavena, místo statečných rytířů, kteří před staletími ubránili Evropu před islámskými dobyvateli, nestojí rozkolísaní, vystresovaní, zženštilí neurotici, kteří více zápolí s vlastní identitou, než aby bránili svět, když nepřítel je před branami.
programová feminizace nebo spíše kastrace západní civilizace. Kdybych byl čínským, ruským nebo islámským dobyvatelem, jen bych dnes nehnutě a tiše seděl, ani bych nedutal, abych nevyplašil a nerušil celou tu novou generaci probudilých liberálních progresistů, ekologických hysteriků, levicových aktivistů a politiků, žurnalistů, hereček a vysokoškolských profesorů, kteří tak pilně pracují na destrukci hodnot západního světa. Jen bych občas podepsal další šek se sponzorským darem pro nějakou západní univerzitu, pro nějakou progresivní neziskovou nadaci či pro nějakého progresivního zadavatele reklamy. Ti všichni probudilí připravují pád naší civilizace lépe než jakýkoliv čelně útočící dobyvatel. Probudilá reklama je jejich velkým přirozeným spojencem. Svět se zbláznil? Omyl. Jen západní svět se zbláznil. To je vše. Vám závidím vaši kreativní práci, kterou budete dělat, neustále proměnlivou, která před vás staví stále nové a nové výzvy. A nezávidím vám ale ten okamžik, až probudili zadavatele reklamy, začnou zadávat reklamy také tady. Ty české reklamy se také stanou vlastně probudilými. To je vše. Děkuji vám za pozornost. Byl to hlas z minula. Bylo to únavné. Díky. Bylo to dobrý. Já jsem si uvědomil, že Humpolecký Bernard opět předběhl dobu a předběhl trend, protože už v roce 2016 dal Černošku do své reklamy a sklidil za to obrovskou vlnu kritiky. To znamená, bylo to, Vladimíre, příliš brzy, evidentně. Teď už by sklidil zřejmě pochvalu. Já se pokusím to velmi rychle shrnout. Tak dozvěděli jsme se, že čárka ve větě může zabíjet. Taky jsme se dozvěděli, že kreativita je na hlavu a je vlastně úplně jedno, jestli na levou nebo na pravou. Víme, že když máte v pořádku základy jako Bikero, tak dokážete předjíždět v dešti i ve sluníčku. A od Vladimíra jsem teda pochopil, že repríza České sody už pravděpodobně nebude. Byla tady řeč o 4P. Já bych vám chtěl udělat krátký teasing na zítřejší program, ve kterém vystoupí náš šéf vlastně retail design týmu Ondra Bystroň, který bude mluvit také o základech toho jednoho P, toho place. A nenechte si ujít, co vědci zjistili, když vykopali 2000 let staré bistro v Pompejích. A teď už zbývá jenom vás pozvat do foaje na drink. Budeme rádi, pokud se vám to nelíbilo dneska, abyste nám to řekli. Pokud se vám to líbilo, abyste nám to taky řekli. A pokud se vám to opravdu líbilo a chtěli byste to třeba zažít znova, tak vás pozvu někdy v červnu. Budeme dělat další náš pre-promotion breakfast, který by měl být na téma public relations. A abych tak stylově ukončil těmi trendy, Honza Coufal mi říkal, že mám říct lidem, že na tom stánku dneska se bude podávat hlavně gin tonic. A já jsem si říkal, proč jako gin tonic, kde jste to vzali, a pak jsem si to samozřejmě dal do těch trendů a pochopil jsem, že teďka se pije gin tonic. Chtěl bych vám říct, potřebujeme tenhle ten sál poměrně rychle vyklidit. Pokud to neuděláme, přijde sem Honza Patera a osobně nás všechny bude muset vyházet a to si nepřejete. Takže bych vám chtěl říct, děkuji, že jste tady byli, děkuji za pozornost a venku prvních 100 drinků je zdarma, takže kdo tam bude první, tak je má. Díky.